Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás v Centru architektury a městského plánování. Vítám vás v Kempu. A vítám vás na přednášce Rethink Architecture kanceláře. Je to další přednáška ze série Rethink Architecture. V ní se dlouhodobě z Rethink Architecture CZ ve spolupráci s nimi připravujeme právě tento seriál. Věnujeme odolnosti měst, odolnosti budov, architektury, udržitelnosti výstavby, udržitelnosti architektury, přizpůsobování se architektury nejenom klimatickým změnám, ale třeba i technologickým postupům a tak dále a tak dále. A teďka v této sezóně jsme si vybrali jako téma rekonstrukce, takže přinášíme v každém tom díle, v každé té přednášce 4 projekty, konkrétní projekty, kde se ten autor, to studio, zabývá rekonstrukcí nějakého typu budovy. Měli jsme rezidenční architekturu například a dnes to bude právě ta administrativa kanceláře. Budeme se věnovat i té budovy, ve které se právě nacházíte. Pokud sem chodíte pravidelně, tak víte, že ta budova má nějakou historii, už jste nejspíš narazili na to, že ji navrhoval Karel Prager a že má i nějaká slabá místa. Že sem například zatéká, nebo že je tady občas vedro, nebo že je tady občas hrozná zima a že občas vypadne prout a tak dále. To jsou všechno věci, které můžou potkávat provoz nějaké starší budovy, ale nejudržitelnější varianta výstavby je žádná výstavba a nejlepší je, pokud potřebujeme tu budovu konvertovat, na tom zapracovat a využívat to, co už máme. Protože už jsme si tady v těch přednáškách hodněkrát říkali, jaké procento emisí právě ta výstavba přináší, že to je opravdu velký zdroj emisí, CO2 a tak dále. A každá ušetřená nová výstavba znamená ušetřené emise, to znamená rekonstrukce je skutečně udržitelný způsob. A ne vždy je to jednoduché. Některé ty budovy, třeba jako je ta naše, samozřejmě jsou specifické, jsou to prototypy a je potřeba nacházet nějaké způsoby, jak to udělat, aby se to vůbec vyplatilo, aby to mělo smysl. A v případě naší budovy třeba, aby se zachránil i ráz té budovy, který je hodnotný. To bude ale přednáška, kterou dnešní večer uzavřeme, takže to bude před tou diskuzí, do které vy se pak můžete zapojit. Můžete se zapojit na slido.com pod hashtagem Rethink Architecture. Tam se dostanete do chatovací místnosti, já ty vaše dotazy uvidím a potom tady našim hostům je v té panelové diskuzi budu moc položit, takže vy se budete moc ptát. Platí to hlavně pro diváky, kteří nás sledují na streamu, na dálku, ty samozřejmě vítám taky. Pokud jste tady u nás v sále, tak nejjednodušší je zvednout ruku a položit ten dotaz přímo. Já vám tady potom zprostředkuju tu odpověď. Jak jsem zmiňoval, tak přednášky vznikají ve spolupráci s Rethink Architecture CZ a taky ve spolupráci s Českou radou pro šetrné budovy pod záštitou České komory architektů. Součástí jsou potom i e-booky a archiv těch přednášek, takže na Rethink Architecture CZ se můžete podívat do minulosti na ty přednášky, které už jsme tady měli a rozšířit si obzory právě v tom, o čem se tady bavíme, udržitelnost architektury a tak dále. Tak, čekají nás dneska 4 krátké přednášky, 15-minutové, řečníci tady uvidí časomíru a my potom budeme mít šanci se jich ptát. Ta první přednáška bude od Jany Vlkové z Colliers International, bude na téma rekonstrukce kanceláří a změny pracovních zvyklostí. Jana Vlková je expertka na pracovní prostředí a bude právě pro vás mít tu první 15-minutovou prezentaci. Tak, paní Vlková, mám vás tady. Vítám vás v Kempu. Dobrý den. Prosím. Tak, mluvím na mikrofon, díky. Já jsem si pro vás připravila intro do té tematiky. Není to úplně konkrétně o nějakém projektu tady v Praze. Je to opravdu představení toho, co se děje tak trochu na trhu nemovitostí, na trhu kanceláří a čím byste se v podstatě, pokud se zabýváte kancelářemi, jejich developmentem a jejich architekturou, měli nějakým způsobem zabývat a co byste měli brát v potaz. Ten první bod, který se týká vlastně trendů, které se týkají kancelářských budov. Co vůbec vnímáme do budoucnosti, co je důležité pro jakýkoliv development kancelářské budovy. A tady bych chtěla upozornit na jednu věc. Tady platí takový zvláštní úzus, že kancelářská budova je vždycky nová budova. Není to úplně pravda. I tahle budova je starší a je vhodná k rekonstrukci, ale my se dostáváme na pražském trhu speciálně do situace, kdy ty stávající kancelářské budovy, které byly postavené třeba na Brumlovce nebo v Karlíně, tak už se dostávají do cyklu 20 let, kdy už jsou vhodné k další rekonstrukci. To znamená,
znamená, že my se dostáváme do situace, kdy trh už je v podstatě nějakým způsobem vyspělý a nebude pracovat pouze s novými budovami, tak jak jste byli zvyklí, že se stavěly nové budovy na prázdných pozemcích, ale spíš se dostáváme do cyklu vlastně té jakoby v uvozovkách recyklace toho stávajícího stoku. Takže my v podstatě se těmi body, které jsem vám tady nějakým způsobem shrnula, tak se dostáváme do situace, kdy vlastně i tyhle ty body už nějakým způsobem se snažíme přizpůsobit u těch existujících objektů a kdy už developři a majitelé těch objektů začínají uvažovat o tom, jak s těmi budovami pracovat do budoucnosti a jak je vlastně přizpůsobit tomu, co se děje na trhu. Administrativní budovy by do budoucnosti měly hodně propojovat vnitřní společné prostory s tím vnějším prostorem. Je to hodně důležitá věc, která se děje v podstatě globálně a my se tomu snažíme nějakým způsobem přizpůsobit. Ta situace, kdy budovy byly uzavřené, administrativní budovy byly uzavřené, byly tam turnikety, bylo to úplně bez jakékoliv karty a čipu jste se tam nedostali, zvlášť po 11. září bylo tohle velké téma. Všechny firmy chtěly nějakým způsobem mít ty kanceláře zabezpečené, tak se dostáváme do situace, kdy hlavně přízemí, možná druhé nadzemní podlaží, někdy je to možná první podzemní podlaží, záleží, jak ta budova je situovaná, tak se hodně otevírá a mělo by se otevírat. Mělo by se otevírat veřejnosti, měly by tam vznikat prostory, které jsou přístupné pro lidi z ulice, nejenom pro uživatele těch kanceláří a nájemce těch kanceláří, to znamená různé kavárny, jídelny otevřené, restaurace otevřené, jak dovnitř, tak ven, working lobbies, tomu říkáme, já se k tomu ještě vrátím, nějaké zelené plochy, které jsou mezi budovami, mělo by to být celé jako celek přístupné a v jakémsi kampusovém stylu, řekněme. Co potřebujeme dostat do administrativních budov a u rekonstrukcí je to hodně velký oříšek, je flexibilita pro alternativní účely. Určitě jste zaznamenali situace, kdy kanceláře jsou používané a nejsou, lidi zůstávají doma, pracují z domova, zůstávají různě na cestách, pracujeme odkudkoliv, v podstatě tenhle ten trend se nám tady projevil, zůstane s námi, tak v podstatě teďka řešíme to, jaká bude funkce kanceláří do budoucnosti a jak vůbec celé administrativní budovy, právě i ty existující, nějakým způsobem dostat do flexibility toho a třeba změny nějakého užívání. My se třeba už v Evropě dostáváme do situace, kdy část administrativních budov se přizpůsobuje třeba na lékařská zařízení, přizpůsobuje se na školská zařízení, vzdělávací zařízení. Část těch budov třeba jde do nějakých laboratoří, ať už si pod tím představíte laboratoře nějaké experimentální IT, jakéhokoliv typu, tak v podstatě tohle jsou věci, které se nám objevují a my potřebujeme administrativní budovy dostat do stavu, kdy se tam v podstatě dá dostat alternativní využití a nezůstanou tam jenom kanceláře. Tohle je v našem kontextu českého trhu obrovská výzva pro naše povolovací procesy, protože většinou máme administrativní budovu schválenou jako administrativní budovu, možná s trochou nějakých obchodních prostor a nějakých kanceláří, nějakých parkovacích míst. To znamená, my se tady většinou dostáváme potom do bodu, kdy dávám příklad, když chceme dostat zdravotnické zařízení, jsou třeba soukromé, to je jedno, ale třeba soukromé do administrativní budovy a děje se to a ten zájem tam je a je poměrně veliký, tak trvá až 12 měsíců rekolaudovat ten prostor z kanceláří na zdravotnické zařízení. Takže to je vlastně jedna z věcí, s kterou bojujeme. A ten třetí bod je to, co už jsem zmiňovala, nějaké příjemné přízemí, otevření těch budov, propojení s tím vnějškem. Když se tady otočíme na nějakých principech ESG, to znamená to, co je dneska hodně důležité pro developery, pro financující banky, tak to není jenom o tom, že tam budeme vytvářet komunitní centra. Je to spíš o tom, že tam vytváříme služby, prostory, které využije vlastně celá lokalita. Nejenom zase znovu ti uživatelé té administrativní budovy, ale celé to okolí. Když se podíváme na to, co ovlivňuje náš způsob práce, a co se ve finále promítá do toho, jak kanceláře používáme, tak v podstatě
tohle jsou nějaký body zase, které jsme dali dohromady, které v návaznosti na to, co se dělo s covidem, zavřené kanceláře, všichni doma, pak zase zpátky, teď nikdo neví, jestli máme nutit lidi zpátky do kanceláří nebo ne, je tam pořád takový jako celkem různorodý přístup, tak jakým způsobem vlastně místo pro práci, kterým je kancelář a kancelář vždycky zůstane určitou páteří té firmy. Je to místo, kde ochutnáte v uvozovkách firemní kulturu, které podporuje vlastně celkově tu firmu jako takovou. Tak co s tím dál, jak s nimi pracovat, jak se do toho propíše to, jak pracujeme. Ten první bod je, že vlastně kancelář má být v destinaci. Destinace znamená v našem případě, že když tam přijdete jako uživatel, jako zaměstnanec, jako někdo, kdo v té budově pracuje, tak tam zase nejdete jenom kvůli té práci. Dneska tam třeba jdete i právě proto, že tam máte nějaké služby v okolí, že to máte dobře dostupné, že tam máte nějakou kvalitní technologii, kterou prostě doma neuděláte, že tam máte ergonomické prostředí. Spousta z nás sice doma může pracovat, ale spousta z nás si po covidu odnesla mnoho a mnoho bolestí zad a různých dalších neduhů. A kancelář má tu šanci vám poskytnout třeba ergonomické prostředí. Je to něco, kam chceme jít, je to něco, kam nejsme nuceni chodit nutně, ale kam chceme jít a kde to pro nás je jistým způsobem pozitivní zkušenost, je to zážitek, je to něco, co nám podpoří kreativitu. A dneska je zajímavý, ještě před nějakými 5 lety nám zaměstnanci říkali, že kreativní jsou vždycky, když jsou mimo kancelář. Tak dneska jsou často kreativní, když jsou v kanceláři. To prostředí se tomu přizpůsobuje, je různorodé, prostředí v podstatě kanceláří je dneska vždycky super, vždycky kvalitní. Úplně se odešlo od takových těch, my tomu říkáme chicken farms, jo? O velké otevřené prostory, desítky lidí v otevřeném prostoru. Strašně rychle se to mění. Je v tom hrozně moc různorodých alternativ pro různou práci a to prostředí je opravdu velmi pěkný. To, co je důležitý a souvisí to s tou flexibilitou, i o které jsem mluvila předtím a jak tomu můžou budovy vlastně pomoct, tak je vlastně testování a přizpůsobení se aktuálním potřebám firmy. Dřív se fit-outy, to znamená vybavení kanceláří, stavělo tak, že mělo vydržet 5 až 10 let. Dneska je to v podstatě o tom, že vydrží 3 roky a po 3 letech už musíme řešit, co s tím. Takže většinou je to o tom, že se snažíme vytvořit vybavení kanceláří, které pokud možno není spojené s budovou. A nebo jsou to věci, které jsou flexibilní, přestavitelné. Jsou různé už dneska malé meetingovky, telefonní budky, které můžete připojit kamkoliv, můžete je přestěhovat, nejsou spojené s budovou. Je to celkem zásadní věc a je to věc, kterou u těch firem dneska vidíme a které vlastně očekávají a ta budova tomu musí pomoct. Musí tomu jít naproti tím, že tam není moc sloupů nosných, že ten prostor není příliš hluboký, že ten prostor v podstatě se dá přizpůsobit. To, co jsem říkala, rovnocenná zkušenost při práci z domova je především souvisí s tou technologií. Vy v podstatě dneska, nebo my většinou už dneska pracujeme řekněme z 50% na onlineu, to znamená, my potřebujeme mít super technologie pro videokonference, pro dobrý přenosy, dobrou Wi-Fi-nu. Na druhou stranu firmy mají extrémní zabezpečení přes VPNky, to znamená, přes jakou síť se připojujete, vám může ovlivnit to, jak kvalitní ten online, ta online práce bude. Takže v podstatě to, co nám dokáže ta kancelář dát, je to prostředí pro to, aby jsme byli efektivní při online práci a aby to bylo možná lepší ještě, než to, co dokážeme si vytvořit doma. To je dneska v podstatě obrovským úkolem většiny firem, protože ta technologie stojí strašně moc peněz. Je to mnohem dražší než cokoliv, co si dneska vlastně představíte v rámci té architektury jako takové těch kanceláří. Technologie je to, co nám vlastně v kancelářích dneska stojí nejvíc peněz. Zdraví a well-being je věc, kterou očekávají zaměstnanci, kterou chceme, aby firmy dávaly do kanceláří. Není to o tom, jestli chodíte jenom po schodech na požárním schodišti nahoru dolů, nebo jestli máte běžeckou dráhu na střeše, ale je to hodně o tom vnitřním prostředí. Je to o akustice, je to o zeleni, je to o barvách, o materiálech. Ale řekla bych, že prim dneska skutečně hraje akustika. A akustika
u rekonstrukcí zase může být někdy docela oříšek. U těch novějších budov, které byly postavené třeba i před těmi 20 lety, je to o něco jednodušší, ale nepředstavujte si to tak, že máme koberec a snížené akustické podhledy, ale spíš jsou to i vertikální prvky hodně. Jsou to akustické podložky pod koberci, je to spousta prvků, která tomu vlastně přispívá, hodně dřeva, hodně zeleně a tak dále. Takže to je věc, která se nám projevuje a kterou chtějí i zaměstnanci a musí se to nějakým způsobem zreflektovat potom v kancelářích. Já jsem vám tady dala tři obrázky, které jsme dali s kolegy dohromady. Jsou to obrázky, jak vypadaly kanceláře. Já vždycky ten slide jedu od spoda. Ta spodní verze je to, co jste viděli před 40-50 lety. Jednotlivý kanceláře, někde to bylo dokonce po jednom stolu, někde pak už se to dostalo na čtyři stoly, pak jsme se posunuli trošku dál. Ten obrázek prostřední je space plan, který jsme používali ještě řekněme před 10 lety. Klasický open space, spousta stolů, efektivita, někde nějaká zasedačka přímo u recepce, ale vlastně žádná velká kreativita. To jsou přesně ty kanceláře, z kterých ty lidi utíkali. Jo, v kterých nechtěli být a kreativní byli vlastně mimo kancelář. To, kam se dostáváme na tom horním obrázku, tak je takzvaný activity-based working, kde v tom space planu je vneseno už nějaká kreativita. Jsou tam různé prvky, v kterých děláte různou práci. A ty open spaces jsou hodně rozseknutý na menší zóny. Když se vloží akustické prvky, tak ty lidi se neruší. Obecně říkáme, že activity-based working, které v podstatě nějakým způsobem se přizpůsobilo tomu, že máme online meeting, jdeme do nějaké zasedačky nebo jdeme do telefonní budky, v podstatě open space se tím vyklidnil. Hodně se tím vyklidnil a vidíte, že zasedačky jsou rozházené po celém prostoru. Je tam jedna, ta velká, ta zůstala na stejném místě, ale pak jsou tam různé potkávací body, neformální, formální, zavřené, nezavřené, po celém tom prostoru, aby ty lidi to měli po ruce. Aby se s tím notebookem zvedli a šli do té zasedačky a nedělali všechno v open spaceu. To je docela zajímavá a důležitá věc. Ještě jeden space plan vám tady chci ukázat, to je konkrétní klient, kterého jsme dělali v Praze v loňském roce. Když se podíváte přesně, to je tradiční space plan, který jsem vám tam dala, který jsme nakreslili, prostě čistě open space, jedeme klasicky pravidelné stoly. Vlevo je takzvaná agilní práce, to znamená projektová práce, vytváříme projektové týmy na určitý úkol, ty týmy mají různé velikosti, to jsou vlastně tady ty pěti, šesti úhelníky, které vidíte, ty jsou vytvořené proto, aby ty týmy měly svoje zázemí, svoji zónu, tam se potkávají, sdílejí ty informace, pracují na tom projektu a pak se zase rozcházejí do svých domovských oddělení. Ty klasické stoly jsou třeba pro HR nebo pro nějaké call centrum, tyhle ty právě pětiúhelníky jsou pro agilní práci, je tam zase hodně zasedaček a co je důležitý, srdce firmy. Uprostřed, když se podíváte, tak je obrovský lounge, je to srdce firmy, kam těch 200 lidí zhruba, kterých se do toho prostoru vejde, kam se můžou sejít, můžou si tam i uvařit jídlo. Je to vybavený tak, že tam uděláte takzvaně celofiremní meeting. Je tam projektové plátno, které se může spustit. Je tam velká variabilita sezení. Můžete tam i pracovat jistým způsobem, potkat se s kolegou, dát si tam kafe, udělat nějaký relax, ale je to srdce firmy. Absolutně se v architektuře kanceláří odchází od malých kuchyněk, kterými jsme se setkávali předtím. Takže se opravdu vytvářejí velké společné prostory, aby ty lidi, protože to je důvod, proč chodí do kanceláře, chtějí se potkat, tak aby se opravdu měli kde potkat. Pak jsem vám sem dala, protože mých 15 minut se lehce blíží ke konci, dala jsem vám sem jeden příklad rekonstrukce budovy, která není v Praze. Já se hodně koukám po Evropě, hodně koukám na to, kde je jaká inspirace. A tohle je budova, kde shodou okolností teda sídlí i naše firma v Amsterdamu. Ale mně se to strašně líbí. Ta budova, když se podíváte, tak je vedle olympijského stadionu v Amsterdamu. Ten olympijský stadion byl postavený v roce 1928. A ta budova se jmenuje garáž, prostě proto, že to bývala garáž Citroenu, parkovací dům. A byla postavena, jestli jsem to správně pochopila, v 60. letech. Byla to třípatrová vlastně skutečně garáž. Citroen tam měl svoji garáž, byla ale chráněna. I v tom Amsterdamu z těch 60. let to byla budova, která byla chráněna a nebylo možné ji zbourat. Oni ani nechtěli zbourat, protože v Amsterdamu ty pozemky jsou ještě dražší než v Praze. Takže se rozhodli, že ji zrekonstruují. A co je hrozně zajímavé, já pokusím ukázat další obrázek, jestli se mi to tam přehodí.
zkusím ještě jednou. Co se stane? Mám tam další obrázek. Už se to načetlo. Nahoře vidíte vizualizaci. Tady dole, jestli se to načte, on byl docela dobrý, ten obrázek je ta původní budova z těch 60. let. Tady dole vidíte ty malý Citroeny CVčka. Ale co je zajímavé na tom obrázku vpravo, když se podíváte, tak to je ta původní nájezdová rampa. Mně se na tom strašně líbí, že oni z té budovy nezbourali vůbec nic. Oni to nechali, oni to vlastně vzali tak, jak to bylo. Ta rampa, z té rampy udělali společný prostor. Je to auditorium, kde zase vepředu máte plátno, můžete tam udělat celofiremní meeting, prezentaci klientovi, dělají tam tiskovky. Je to super místo. To, co udělali, tak nahoru, to máte na té vizualizaci, přidali vlastně na střechu v uvozovkách jedno patro. Je to 800 metrů čtverečních terasy, obrovské terasy, která je přístupná všem z té budovy a vlastně je to zelený prostor, je to společný prostor, kde oni se mohou potkávat a je to super místo vlastně pro ty lidi. Každé to patro má jednu firmu, paradoxně oni dokonce řešili, aby v každém tom patře byla jiná firma, takže Colliers má jedno patro, nahoře nad nimi je Deloitte Digital, nějaký IT hub a pod nimi je firma, která prodává sportovní zboží a zároveň je tam restaurace, která přesně přístupná jak zevnitř, takže to není úplně jídelna, ale je vlastně přístupná i zvenku. Mám tam ještě jeden poslední obrázek z téhleté budovy, je to řez, jenom abyste si to dovedli představit, že vlastně pod zemí byly garáže, parkovací místa, v Amsterdamu je to logicky kolárna, protože prostě kolárna je v Amsterdamu to nejdůležitější. Je tam vstup, vidíte krásně ten řez, kudy vede ta rampa, kde se vytvořilo to auditorium a na těch jednotlivých patrech jsou potom kanceláře. Je to skvělé místo, kdybyste se náhodou dostali do Amsterdamu, tak doporučuji se tam dojít podívat. Není to úplně v centru, ale ten Stadion Plein je opravdu moc hezký a doporučuji, je to super inspirace, dá se o tom najít i pár obrázků a věcí na internetu a myslím si, že to je ten příklad, kterým bychom se měli v Praze inspirovat. Tak a to je všechno, co jsem vám chtěla dneska ukázat. Děkuju. Děkuji mnohokrát. S Janou Vlkovou se pak potkáme tady v panelové diskuzi. A teď se připojíme nebo spojíme na dálku s Finskem. So now to our remote guest, Liza Tuohima from AW2 Architects. Liza, can you hear us? Yes, can you hear me? Yeah, we can hear you, we can see you. Welcome to camp. Okay, great. Can you see my presentation as well? Oops. We will wait for it. Yes, now we can see it. So floor is yours. Okay, thank you. Greetings from Finland. So I'm here to present this case study. It's a renovation of this administrative court of Helsinki building in Ratamestarinkatu 9. And we were the principal architects of this renovation. And the building is situated on East Pasila in Helsinki. I don't know if you can see my arrow, but anyway, it's the green area. So just in the center of Helsinki, quite in this junction of railroads. And the area is kind of mixed residential offices, public services. And it was built in the mainly in the 1960s or designed. So it's kind of this brutalist concrete architecture, very typical to the time where the traffic goes on as the lowest level, and then there's levels for the pedestrians above, and then the buildings are quite brutalistic, not much greenery around. And the building we were designing is this one here. I hope you see this arrow. So it consists of two parts, five-story building with the parking underneath, one-story parking on the underground. And then there's these technical spaces above on the roof level, and then there's a courtyard underneath. This was designed by Kahri and Luhmann, Finnish architects, in the 1984. So it's not from the 60s quite. And our client was interesting because it's Senat Properties, and they are the property developers of the Finnish government, and their aim is to ensure Finnish government is a pioneer in carbon neutrality and recycling. So they are having, their aim is to have all the government owned properties carbon neutral by 2035, which is very ambitious.
And our brief for the design was to make this building more energy efficient and to extend the life cycle of the property. And also to ensure the safety and healthiness of the interior spaces. And the very ambitious aim was to recycle 95% of the deconstructed material. And I briefly talk about the design. So we kind of tackled, there was a lot of tests obviously done to the building before and in what condition it is. And it was found out because the original structure of the wall, exterior walls is a sandwich structure, and the insulation between the concrete was in such a bad condition, so that needed to be replaced. But we wanted to save as much as possible the exterior. So the outer core of the concrete and the insulation was taken away and recycled, both of them. And the inner core was left, and so we managed to save at least a bit of the structure. And then for the interior spaces, nothing needed to be done, but obviously in the outer skin also the windows needed to be replaced. And then the ceiling and the shafts going up to the roof and the ceilings around them needed to be replaced. And here you just see a detail of the new construction. So the gray area is the old structure left. And then we have this more light structure which has air flowing through it. And this is the building. We were did these visualizations where we architecturally, this is not a listed building, but we could have done maybe more radical things, but we came into the final conclusion with the planning department as well that we want to save the character of the building. So just to freshen it up, so this was the two different images, the existing and what we hoped it to look like in the future. And also in the courtyard, we added some green fields to, now it was basically just concrete. There was maybe one grass or something growing, but so to improve the rainwater management. And in the courtyard also, because there's also here under the building, there's the parking spaces. So the surface structure and the insulation between the basement and courtyard had to be built up, but here also the load-bearing structure was we wanted to keep it, and all these four skylights needed to be replaced, like all the windows in the building, because they were not according to latest standards. And here you see the construction phase. So in Finland, the weather is quite harsh most of the year; anything can come out of the sky. So the whole building was covered with rainproof covering. And the interesting part is, because their main construction company was NCC. It's a big construction company in Northern Europe. I mean, in Nordic countries, actually. And they were obviously responsible of this recycling, very high target of recycling. And it's interesting because I was also interviewing them, but the main thing they said about this, how to succeed, is the pre-planning of everything, because it needs a lot of logistic space to store all these things or recycle. Also, in this case, it was easy as there was the whole basement. This building was not in use at all while the building site was going on. So the whole basement, which was the parking space, was full of kind of dry space to store items or materials. And the first they investigated what can be saved, then what can be reused and what recycled. And there was a very careful table of the materials made in a timetable when they will be, which part will be removed and whatever. And obviously, because as an architect, we're aiming a high recycling rate and like reuse of materials, but most of the things you don't actually know before you start opening the structures. But here, for example, this was a nice surprise because this is the load-bearing structure behind the glass curtain wall. And in our design, it was the structure was also kind of had to be replaced. But once they started investigating it, it was in such a good condition that they just cleaned it and painted it. So they were able to use it again, which is
these type of things kept on coming during the construction. Here, I just personally like this image because it shows the kind of layers of structures, old and new. And in the whole process, it was very important, or it was also the regulations say that there were regular checks, quality checks during the construction when something was ripped off, that everything is sealed and put back again or whatever they were doing, so that you can make sure that there's no humidity or anything left on the. So they were very careful with that on this construction. And then here you see, for example, all the windows were replaced, and these are the new windows, but the old windows, they found this company who could take the old, who bought the old windows from them, and because they are not anymore up to modern standards, but in Finland you can use, they don't need to be so high energy efficiency in summer cottages, so maybe the old windows are now resold somewhere in Finnish summer cottages. But for example, the storage of these, they took the old windows and marked them the sizes of the and the hand side of them, and everything, it was packed in packages down in the parking space, and because obviously 342 windows or what it was takes a lot of space, so you really need to pre-plan it. And then here's another good example of recycling. It's the up in the roof level, the whole roof was had to be redone. So there was the old structure, was this gravel in there. So they sucked it all out and cleaned it, and it was used on the plant basis in the courtyard. Here you just, it's an image of the new roof structure and the new technical spaces that needed to be done up on the roof because of the sizes needed to be a bit bigger than used to. And then this is the kind of table showing, it's in Finnish and not telling you very much, but this is it's kind of typical. This is all the items they had kind of invented before the deconstruction started and also during the construction, and how many of them. And I already mentioned a few recycled things, but for example, all the old shafts going, some of the old shafts, the bricks were cleaned and reused in the new shafts, and also the HVAC kind of pipes could be reused, not all of them, but some of them, they really investigated them, and all the handrails on the, wherever you had, they were all reused, just made new again, and so on. So there was a lot of, for example, the plant basins on the courtyard were also reused. But in the end, the whole process of this, although it was a very much planning and a lot of kind of before anything had started, you had to plan this very well, the logistics. But in the end, it's saved a lot of money, is always what interests everybody. And this actually saved a lot in the material costs of the project. I don't have an exact number, but it did make a direct saving on that. And then I just have a few images to the end because this building is now done. I think they give it to the client next week. These are just last images of the materials, maybe the new materials. The greenery on the courtyard will be done later because it's still so cold in Finland. So that's not yet done. But here you see the new glass windows, new windows, and the railings, for example, here are reused. And here's a final image, which kind of looks like how we imagined. So we are happy with the final result. It's not quite ready. I think they are inserting the final sunshades there. But otherwise, it was a very successful project from this recycling point of view, and otherwise as well. So that's all from me. Thank you. Thank you very much for your lecture. I wanted to ask about analyzing the building
Do we still have connection? Yes. Yes, I can hear you. Yes, sorry. Your presentation disappeared and your picture also. Okay. I wanted to ask you about the I wanted to ask you about analyzing the building, because when you want to reconstruct something, that when you want to plan reconstruction, the analyzing the building is very important, because you don't want any surprises. Was there any obstacle that you didn't expect it? Not really, because it was done not like eventually, it was more positive surprises with all these kind of reusing bricks and everything. Nothing, once the construction started, I don't think there was, it was more positive surprises, because before the design, they had already investigated the quality of the, mainly the actual, the exterior wall, that was the kind of, and it was obvious it needs to be replaced because the insulation was in such a bad condition. But in this case, there was no kind of sudden negative finding that everything has to change, more positive way. Okay, and what about the life cycle of the construction of the building? Because these buildings, it could be difficult to find out if it's worthy to reconstruct them. Was it a difficult decision to find out if it's worthy to work on this building or tear it down? No, I think the client had already kind of, that was done before we came, but no, I think this was very much because it was respect this area. They want to, in general in Helsinki, you want to keep the quality of this area. So I think that the kind of general attitude is that save rather than destroy. So it was obviously, if it had suddenly been somehow very molded whole building, but it wasn't, it didn't have any too bad, like what do you call inside air problems or anything. So I think it was all the time just the idea was to save it. Yeah, there wasn't a discussion while I was in the project or that it would be destroyed, which is nice. Sometimes they just... Short question about the taste of people of Finland. What people think about this architecture, this type of architecture, and this reconstruction that are trying to saving it? Because in Czech Republic, we have different opinions about these buildings, and sometimes we disagree that we should save them. What's the opinion in Finland? I think it's rapidly changing. We've definitely had this opinion. I personally think there has been too much destroyed in Finland so far, because I think any building should have another chance. But it's really funny because there's a big discussion going on, which is like about this issue that one should try to always save, just because of the sustainability fact, but also keeping the kind of layers of history in a city. It doesn't make sense to always just destroy and build new and destroy. It's kind of a very many-sided issue, but I think definitely, I mean, often like these brutalist buildings, maybe in general architects like them, I think, but in general people maybe find them a bit cold, but it's changing. The attitude towards destroying is very much changing, I think, overall in Finland, just in the last year, just like it's really kind of like exploding that nobody, you know, I think the regulations are also now getting stricter that you cannot just destroy very easily, because it used to be that only if it's a listed building you have to save it, but now in general I think the planning department and they take much harder position on that one should find new ways of using a building, and also they are, because often the problem is the function of the building, if it's like offices, but can you make housing? And there's a kind of big process to change that, the function, what you're allowed to have in the building. But now they are trying to make the regulations easier, that so you can easier change the function of the building. So I think that's good. Okay, thank you. And one question for me, just did I recognize it right that on the roof, removing the gravel, you used an industrial vacuum cleaner? It was a huge vacuum cleaner? Yeah. Okay. Okay, I've never seen that before. Okay, thank you very much for your lecture. It was a pleasure to have you in camp. Thank you very much. Tak to bylo Finsko a teď poprosím Marka Tichého z TAK Architects a podíváme se na elektrické podniky na Bubenské. Dobrý den, Marku. Dobrý den. Tady počím ten přehrávač.
Zkouším. Možná jste mě ještě nespustili. Já tam radši než sebe bych hodil nějaký první obrázek. Tak, výborně. Já bych tentokrát zaměřil vaši pozornost ne do zahraničí, ale do naší vlastní historie. Je to proto, že naše vlastní historie je strašně pestrá, bohatá, zejména ta meziválečná. Je to doba, kdy jsme patřili mezi 5 nejvyspělejších ekonomik světa a vznikaly tady věci, které se od nás svět učil, kdy se celá společnost měnila, konzolidovala a dívala se do budoucna, kdy probíhal takový jako výrazný boj mezi tím doznívajícím historismem 19. století, které vůbec nezatracují, protože bylo plné vynikajícího řemesla a objekty, které se už svou architekturou a funkcí dívaly do století 20. A tak vlastně vedle sebe v Praze vznikala celá řada obrovských domů, kterým se tehdy říkalo Pražské paláce. Mezi jinými to byly paláce, které neměly nosnou administrativní funkci, jako tady třeba elektrické podniky. Byl to obchodní palác Bíhala Buď, dnes dětský dům na Příkopech, palác Dunaj, palác, který dnes známe jako Dům Radost, Dům odborových svazů a další veletržní palác Koleckoců nedaleko v Holešovicích. Jsou to domy, které vlastně měly charakterizovat nový moderní život velkoměsta. Palác, který měl být živý 24 hodin denně, 7 dnů v týdnu a měl mít kromě své jedné dominantní funkce taky celou řadu doprovodných funkcí, aby takzvaně neumíral. Elektrické podniky ku podivu nebyly soukromou investicí, tak jako naprostá většina těch meziválečných pražských paláců, ale byly investicí pražskou. Byl to velký objekt pro pražské elektrické dopravní podniky, tehdy ještě jeden závod, protože elektrické podniky byly součástí dopravních podniků, nejdřív se jezdilo, později se elektrifikovalo, pak se ty podniky teprve rozdělily. Je to dům, na který byla vypsaná soutěž v roce 1926, vyhrál Adolf Bench, a ten do týmu získal Josefa Kříže, ten byl vlastně do týmu do značné míry nominován, protože byl projektantem elektrických nebo dopravních podniků a vytvořili autorskou dvojici, velmi mladou, to je potřeba říct, že naprostá většina těch meziválečních avantgardních staveb byla vlastně svěřována mladým architektům, až říkám mladým, tak to byly architekty, kterým bylo třeba 27, 28, 30 let. To byla celá ta plejáda těch architektů, které dneska známe, Kytry, Hrubý, Tyl, Havlíček. Všichni vlastně získávali takhle velké zakázky v takhle raném věku. Představte si to dnes. Dům vznikal asi 6 let, což bylo tehdy kritizováno jako neúměrně dlouhá doba výstavby, protože naprostá většina těch komerčních městských paláců vznikla mnohem kratší dobu. Obchodní dům Bíhala Buď 3,5 roku, Česká národní banka 4 roky, Dům odborových svazů 3,5 roku a další. Porovnejte to dnes s dobou, na kterou se plánuje výstavba nové pražské filharmonie nebo jiné velké pražské investice. A představte si, že by takový objekt, který měl přes 25 000 metrů čtverečních a měl velikost dvou, vlastně celého jednoho obytného bloku v Holešovicích, vznikal 6 let. A my jsme Prahu kritizovali za to, jak neumí investovat. Teď nevím, jestli mačkám správně. Čekajte, se mi to nedaří. Tak, tohle to je ten dům, tak jak vznikal. Vlastně byl vsazen v zástavbě. V těch 30. letech víte, že to byl úplně zjev. Pro představu, úplně stejný palác, stejně velký, stejně konstruovaný, s tou stejnou kostrou a technikou prostředí, vznikal v Praze v Jungmannově ulici a je to Škodův palác, kde dneska sídlí magistrát hlavního města Prahy. Porovnejte ty dvě architektury, jedna ta těžká nějaková tektonická architektura, vedle ní ta transparentní, naprosto jednoduchá, elegantní architektura Benchova. Samozřejmě, že ten dům se odlišoval i tím, že měl výjimečný obodový plášť, ten samozřejmě realizovala česká společnost Rako. Rako tam použila autentickou obdélníkovou obkladačku a druhou obkladačku, kterou tehdy Rakovník exportoval do Ameriky a byla vytvořena pro New Yorkské metro, kde ji dodnes můžeme najít. To současně dokládá tu sílu toho československého průmyslu a výroby. Byla to budova, která byla jako první vymyšlená a realizovaná jako budova zřízenou vzduchotechnikou nebo klimatizací. Tím se vlastně vracím obloukem k tomu, co tady zaznělo v tom prvním příspěvku. O takovém to myšlení o zdravém životním prostředí, o prostředí pro práci, který nemá být jenom jako běžnou kanceláří, má být velmi komplexní. Architekti a celá společnost se tehdy zabývali zdravím člověka. Je to samozřejmě v rámci toho, že ta první republika koncentrovala, konzolidovala ty teoretické, chceme-li intelektuální úvahy, a tak architekti byli velmi blízko těm spolkům uměleckým, ale taky třeba spolkům společenským. A tu myšlenku zdravého životního stylu, tu antickou jako ideu Kalogagáty,
tehdy šířil Sokol, takže ta postupně prostupovala do všech odvětví lidského života, do všech činností a také do architektury. Architektury se proto až vědecky zabývaly požadavkem na přítomnost denního světla, kvalitou umělého osvětlení, kvalitou vnitřní techniky prostředí a také akustikou prostoru. Samozřejmě tehdy nedisponovali výpočetní modely, tak jak to máme, jak se nám to děje dneska, takže do značné míry experimentovali, ty stavby do značné míry vznikaly jako prototypy, proto také mají celou řadu defektů, ale to si necháme na jindy. Tahle ta budova byla natolik výjimečná, že společnost Carrier sem instalovala jeden z prvních hydraulicky řízených klimatizačních systémů. Vidíte, to jsou ty patrové regulátory hydraulické, které vyvažovaly vlastně klimatizaci v celém tom objektu. Ten objekt samozřejmě, tak jako všechny tyhle ty domy, byl natolik dobrý, že vlastně nevyžadoval dlouho žádnou údržbu ani správu. A tak se stalo, že po těch asi 80 letech provozu se dostal do stavu, kdy byl ve stavu havarijním, dezolátním, ten jeho oborový plášť byl v podstatě rozpadlý. Víte, to jsou záběry, ještě jsem vzal ty lepší z doby před rekonstrukcí, kdy jsme tu zakázku dostali my. My jsme měli tu vynikající možnost, že jsme se té práci věnovali více než 10 let v přípravě, což doporučuji všem, málo kdy se to povede, a měli jsme možnost udělat jako velmi podrobný laboratorní průzkum celé budovy na časové ose 10 let. Tohle to jsou třeba jako výsledky progrese degradace obodového pláště, který jsme dělali s Klocknerovým ústavem, kde jsme tady vlastně zjistili, že ten obodový plášť je nevratně poškozen, nejenom proto, že byla budova zamaskovaná během druhé světové války a potom odmívána louhem, ale také hlavně proto, že ta keramika byla velice porezní a byla špatně naložená na té maltovině, to znamená, docházelo k odmrzávání toho pláště až na úrovni té maltoviny a opadávání celých vlastně segmentů. My jsme proto postupně po těch 10 letech došli k tomu, že bude ten oborový plášť potřeba zrekonstruovat celý kompletně. Později se ukázalo, že ty zásahy do budovy budou ještě daleko, daleko výraznější, než jsme si představovali v době, kdy jsme s rekonstrukcí začínali. A tak jsme vlastně byli postupně nuceni tu budovu obnažovat, sejmout, deponovat ty restaurátorsky cenné části do dílen, udělat kompletní obnovu toho skeletu, udělat kompletní obnovu základové spáry, protože tam se teda ještě ke všemu našly základové patky zlinitrnavých betonů, které vlastně skokově ztrácí svoji pevnost a způsobili, že ta budova se v podstatě propadla a tak dále. Nebudu tím tady unavovat, protože se tomu věnujeme na jiných místech, jiných přednáškách, na prohlídkách a taky třeba v knize, kterou připravujeme, která o rekonstrukci vyjde. Ale skočím vlastně až do toho stavu po té obnově. Ono je to ještě specifické tím, že ta budova byla, nebo ta rekonstrukce patří k největším svého druhu vůbec v Československu a s jistotou je to největší rekonstrukce meziválečné architektury, na kterou v podstatě nejsou ještě vypracované metodiky. To znamená, že my jsme do značné míry vlastně byli nuceni si tvořit postupy, ať už restauratorské nebo stavebně technické, včetně obnovy kompletně nejenom oborového pláště a skeletu budovy, ale i celé řady prvků uvnitř. Tohoto už jsou obrázky ze stavu po rekonstrukci. Ten dům můžete vidět i navštívit. Víte, že tady zvenku je to ta signifikantní bílá, nebo budu říkat světle krémová obkladačka. Proč obklad? Protože Praha tehdy ještě byla poměrně špinavé město, převládalo tady lokální topení a Praha byla poměrně prašná. Architekti věřili, že ta keramika bude omyvatelná, bude čistitelná, daleko líp než třeba omítkovina. A samozřejmě velká prostorná okna, to už jsou ty, už ten moderní pohled na architekturu. A všimněte si, že ta okna, jakkoliv ta budova byla připravená vlastně jako budova s řízeným větráním, původně neměla být otevírava, nakonec otevírava byla, protože architekti v poslední chvíli se tak trošku zalekli toho, jestli ten systém bude vůbec fungovat. Takže to je takový hybrid, ale ta samozřejmě klimatizační soustava kariér byla funkční až do těch, řeknu, 20. let našeho století, až neuvěřitelně. Do dneška si tam jezdí kariér fotit. Kromě té krémové světlé barvy a té výrazné kobaltové modři okenních rámů, porovnejte to s tím stavem před rekonstrukcí, bylo to těžce přemalováno, bych tady upoutal vaší pozornost na tu podnož, to je vlastně dvoupatrová vysoká podnož, taková ta výrazná vertikála v té architektuře, která je signifikantní použitím té mosazy,
je potřeba říct, že tehdy Československo bylo dominantním producentem barevných kovů a architekti měli šanci vybrat si až z 12 typů mosazy. Na tom obvodovém pláště je mosaz tmavá až bronzová, uvnitř uvidíme je mosaz bílá, výrazná, která spíš připomíná nikl nebo chrom. Tohle je vstup, který byl v průběhu let snesen, protože se rozpadl. My jsme tam vlastně podle původních výkresů a plánů obnovili tyhle rizality a předsunuté dílce a samozřejmě kompletně veškerou typologii těch výplňových otvorů, které jsou z části dřevěné a z části ocelové. K tomuhle se ještě dostaneme. Je to schodišťová stěna, kterou uvidíme z druhé strany. Obvodový plášť, který bychom mohli dneska nazvat inteligentní fasádou. Je to totiž obvodový plášť, který slouží jako obrovský radiátor a chladič a chladí nebo dohřívá celou vlastně pětipatrovou dvoranu a současně celý schodišťový prostor. Přeskáču, tohle jsou obnovené markízy, které úplně zmizely, ty jsme nalezli, obnovili jsme i původní mechanismy. Samozřejmě ta práce byla velmi rozsáhlá, už i proto, že je složité vlastně tu práci rozstřídit, zadat a současně vlastně koordinovat práci jako mnoha tisíc lidí. Je to takový jako velký podnik, který se otevře, protože je jednodušší zadat práci na obnově jednoho okenního otvoru restaurátorovi, který má na starosti 20 nebo 30 oken, a jiné je to, když těch oken je 6,5 tisíce a musí se na to vlastně na 2 roky vyčlenit samostatná výroba, nebo v tom případě dvě velké výroby, jedna na severu Čech a druhá na Moravě, nebo když se má jako v takovém jakoby měřítku dodávat sklo, kovy nebo jiná textura. My jsme tu budovu vlastně, myslím si, docela ve všech ohledech zachránili. Ve všech ohledech se mi povedlo dostat do stavu, který si troufám, my jsme prodloužili životnost o dalších jako mnoho desítek let. Výjimkou byly sklobetonové střechy, které jsme nedokázali snad ani restaurovat, byly velmi subtilní. A protože ten sklobeton tvořil signifikantní část architektury a fasáda byla v pravém slova smyslu pátou, nebo střecha byla v pravém slova smyslu pátou fasádou, tak jsme ty sklobetony vlastně dostali pod tyhle ty nové lehké nadstřešní konstrukce. Vysvětlím, jak jsme si potom ještě pohráli s motivem nepřímého svícení v budově. Tohle už je budova po rekonstrukci. A znovu si jenom připomeneme, jak asi vypadala. V přízemí byla velká pětipatrová dvorana, vlevo elektrárenská dvorana, vlastně hala, kde se vystavovaly elektrické spotřebiče, vpravo takzvaná lístkárna, kde se koupovaly lístky, nosila se tam tržba. V zadní části, a to je zajímavé, byla administrativní budova doplněna poliklinikou. Ta poliklinika byla zaměstnanecká. Ta tehdejší meziválečná výstavba kancelářská počítala s rekreačními prostory pro všechny zaměstnance. Zaměstnanci elektrických a dopravních podniků měli jednou týdně proceduru v lázních, které byly součástí toho objektu, a měli jednou týdně saunu, která byla součástí toho zařízení. Všechny střechy byly programově projektované jako pobytové. V horních podlažích byly bufety na přestávky. Ve spodních podlažích byly po obodě té budovy, dneska bychom řekli retaily, tehdy obchody, restaurace, kavárny. A samozřejmě v suterénu toho objektu byl velký konferenční sál, protože, jak jsem vysvětloval, smysl pražského meziválečného paláce, když skončila pracovní doba zaměstnanců v podniku, tak budova nezemřela, ale pokračovala dál nočním životem jako klub, jako konferenční sál, jako divadlo, taneční škola a samozřejmě jako noční restaurace. Tak jak budova postupně šla nahoru, tak se vyštíhlovala. Tohle je druhé patro, které ještě vlastně tvoří signifikantní rámování těch pěti základních atrií. A budova postupně se vyštíhlovala v tohleto téčko, z kterého se potom vyštíhlila jenom v tu poslední věž. Zajímavá věc je ta, že nikdo z těch meziválečních architektů, aspoň tak, jak máme šanci poznat ty naše projekty, Bílou labuť, nebo tady třeba elektrické podniky, nebo aktuálně pracujeme na několika dalších stavbách meziválečních, nikdo vlastně nepočítal s tím, že by ty stavby přežily nějakou dlouhou dobu a už vůbec ne s tím, že by se prohlašovaly za nějaké nemovité kulturní památky. Tak jako oni vlastně zametli z toho historii a věřili, že je potřeba, aby architektura sledovala funkci, tak byli přesvědčeni, že ta jejich architektura musí zmizet se změnou té funkce, kterou reprezentovala. Sám třeba Kittrich v knize o obchodních palácích to popisuje slovy: nikdo z nás neví, jak se bude za 20 let obchodovat, je ale jisté, že náš dům musí umožnit konverzi v souvislosti s funkcí, kterou sleduje. Stejně tak architekti kancelářské budovy byli přesvědčeni o tom, že dřív nebo později dojde k proměně pracovního prostoru, k pracovních návyků,
A spočívalo to mimo jiné v tom, že ty budovy byly všechny plánovány jako flexibilní, a to směrem dovnitř, uvolněným vlastně skeletem, i směrem nahoru. Často měly předimenzované základy a předimenzované střešní konstrukce, dokonce často s přípravou pro nástavbu dalších podlaží. Konkrétně elektrické podniky uvažovaly v té svojí věži o nástavbě dalších dvou podlaží. Takhle byly technicky připravené. Je možná zajímavostí, že naproti té dnešní budově měla vzniknout i oponentně naproti ose Hlavkova mostu ještě další budova. To je to místo, kde dneska má stát ta Pražská filharmonie. Takže vám mezi tím promítám snímky budovy, tak jak vypadal při odstrojení a rekonstrukci zevnitř, a dostáváme se k takovým těm porovnávacím snímkům. Tohle na tom schodišti centrálním je ta stěna, kterou jsem označil jako inteligentní. Je to ten velký chladič nebo topení, je to stěna ze zdvojeného skla, kam se vhánil v zimě horký vzduch a prostupoval celou tou stěnou, vlastně eliminoval ty tepelné ztráty v té centrální hale, a v létě se tam vháněl vzduch chladný ze zhora, ten prostupoval tou stěnou ze zhora dolů a tu celou halu ochlazoval. Díky tomu se povedlo to, že ta hala nebo ta budova jako taková vlastně neobsahuje jediný radiátor. Když se po ní rozhlédnete, tak zjistíte, že neobsahuje jediné těleso, které by tu budovu pomáhlo dohřívat. Všechno zařizoval vzduch nebo právě tyhle nepřímé formy využití techniky architektury nebo implantované do architektury. A obdobně to bylo se světlem, až na drobné výjimky, kterými jsou třeba tyhle zavěšené nepřímo svícené pendy. Ta architektura vlastně nemá světlo, jakoby září zevnitř, dochází k velice jako zajímavému efektu, kdy se míchá denní a umělé osvětlení, a tak, jak se ta Praha postupně stmívala, tak ta budova víc a víc zářila do města a i taky směrem dovnitř, a zářila z hlouby architektury, zářila z nik, zářila z podkonstrukcí, vidíte, že ani tady není vlastně žádné světlo, zářila ze střech, z reflektorů, které byly umístěny nad střechami, a vlastně se jako rozsvěcela celá zevnitř. Tohle jsou tady ještě detaily z toho opraveného schodiště. Víte zase, že i vevnitř je ta budova vlastně nesmírně pestrá, výtvarná. Já dost často vyvracím tu teorii, že ta funkcionalistická československá architektura byla vlastně strohá nebo jednoduchá. Byla ve své podstatě velmi výtvarná a barevná. Tak, jak jste viděli zvenku ty krémové tóny a kobaltové okenní rámy, zevnitř jsou to zelenošedé tóny. Tahle ta výrazná zelenošedá petrolejová barva a být doplněná takovou jako celou řadou různých akcentů, jako třeba tohleto madlo z vysokého klavírového lesku, samozřejmě doplněná o dřevo a další materiály, takže ten dům jakkoliv je vlastně jako ušlechtilý v tom sjednocení barev, my jsme tomu věnovali taky v rekonstrukci jako obrovskou pozornost, tak je vlastně velmi pestý v tom detailu na ten takzvaný jako druhý pohled. A tady už to vidíme vlastně to, jak ta budova září zvenku dovnitř a potom obráceně. Je potřeba si všimnout toho, že ta budova je vlastně otevřená do všech stran, všechny strany jsou vlastně prosvětlené, prosklené, ať už to jsou fasády, nebo to jsou střechy. Tohleto je ještě záběr na tu centrální halu, pětipatrová základní centrální dvorana s ochozy rozbíhající se do těch jednotlivých křídel. Ty materiály, kterými byly omítka, barvení kov, doplňovalo ještě dřevo. Zajímavé na tom je, že to dřevo světlé bylo vlastně používané všude, ať už na podlahách, nebo na dveřních křídlech, anebo třeba i na páteřních stěnách. To bylo jako poměrně výjimečné. Tady jsme si vlastně udělali snímek fasády, která se skutečně uplatňuje v pohledu. Už jsem mluvil o tom, jak složitá byla sanace železobetonu, jak jsme si vlastně museli pomoct v některých případech doplněním lehkých konstrukcí, které umožnily zachovat sklobetony v útrobách toho objektu. A tady se možná už dostanu k tomu, jak se doplňovala nakonec ta kancelářská plocha. To je možná asi nejpodstatnější vzhledem k tématu dnešní konference nebo dnešního semináře. Je potřeba říct, že ta budova měla velké štěstí, tak jako jsme měli štěstí na to mít velmi dlouhou dobu na přípravu, tak měla velké štěstí v tom, že jí společnost, která jí vlastní, pronajala jednomu velkému vlastníkovi, dneska je to vidět podle nápisu, společnost WPP, srocení jako největší dneska konzorcium kreativních firm a kanceláří, které tu budovu obsadilo a využilo vlastně těch 16-17 tisíc metrů čtverečních té hlavní kancelářské plochy a plnokrevně vlastně kopíroval ten prvorepublikový ideál toho združeného sdíleného pracoviště, kde se vlastně
počítalo s tím, že ti zaměstnanci se v budově pohybují, pracují v různých částech budovy podle toho, na jakém úkolu zrovna pracují, a takhle vlastně to dneska, takhle vlastně dneska ta budova je zařízená. My jsme ji z části nechali v tom původním uspořádání s tou signifikantní s centrální chodbou z červinkových rolet a s těmi příčkami. Vidíte, zase světlo je nepřímo, se vlastně dostává do útrop té budovy z těch nik v příčkách nebo z takových jako spár v podledu. Nevidíte tady vůbec jako žádné osvětlovací těleso a zase žádný radiátor. To je jenom taková typologie těch příček a budovy. A vlastně to asi můžu přeskákat. Tohle je možná zajímavá věc, to je ta původní elektrárenská dvorana, nově centrální hub, to je v srdce té celé budovy, kde teda funguje sdílená jídelna, kafetérie, a ten prostor je upravený jako současně pracovní prostor. Je tam celá řada zálivů, nik pro sdílené združené pracoviště. Tohle je jižní vstup, ten jsme propojili s tím severním přes tu centrální dvoranu, protože to původně propojené nebylo. Přišlo nám to důležité, protože tohle to vlastně definuje druhý směr z města. Zase vidíte jiným způsobem a přesto pořád ta architektura svítí zevnitř. Ten tabernákl vlastně, který tvoří jakýsi světelný deštník v té hale, zase nahrazuje veškeré osvětlení, není tam zase ani jedno osvětlovací těleso, a znovu, tak jak jsem vlastně popisoval, ani jeden radiátor. Ta budova vlastně je sama sobě strojem, sama sobě architekturou a pracovním prostředím, které tak trošku jako potírá ten rozdíl mezi exteriérem a interiérem. Tohle je ta krásná dvorana a už přeskáču k snímkům po rekonstrukci. Já už jsem vyčerpal čas, tak se omlouvám. Tak už to teda jenom proběhnu velmi rychle. Se to špatně zkracuje, tak se omlouvám. Tohle jsou už záběry z budovy, která je obsazená tou společností WPP. Samozřejmě doplněná o informační systém. Zmínil jsem, že budova měla svůj vlastní typografii, kterou jsme obnovili. Tohle je ten centrální hub vytvořený z té původní elektrárenské dvorany. My jsme se podrželi té úvahy původních architektů, že ta budova neměla mít žádné světlo, a do toho meziprostoru, mezi ty původní sklobetony a ty doplňované střešní na střešní konstrukce jsme doplnili trubici s vysokolumenovým vyzařováním. To znamená, že vlastně zase ta hala, když se stmívá smráka, tak se rozsvěcí jako velký lampion přes tu skleněnou střechu, a tím se nám povedlo vlastně zachovat v čistotě tu původní architekturu. Ten hub je samozřejmě velmi, velmi, velmi vyhledávaný, protože to je místo, kde se nejenom jí, ale současně i pracuje. Využili jsme tohoto mezipatro, které bylo původně nepřístupné veřejnosti. Byly tam kartotéky pro spisy, záznamy o elektrických účtech za elektřinu. Je tam zaměstnanecký bar. Tady jsme vlastně otočili trošku naruby ten princip a tu střechu původní jsme prohlásili za podlahu, co jsou, vidíte, ty zálivy, kde se současně pracuje, každý z nich má možnost propojení. Ten logika té práce je taková, že tam v pravém slova smyslu dochází ke sdílení pracovních míst na 1200 zaměstnanců, je tam asi 800 pracovních míst. Je tam patro, kterému se říká podlaží inkubátorů, to jsou vlastně kreativní dílny pro jednotlivé projekty, a pak samozřejmě velké množství prostorů, které umožňují neformální pracovní schůzky, práce v malých týmech, práce v prostředí, které současně umožňuje se najíst a přesto se třeba plnokrevně propojit s kolegy ze zahraničí, protože to samozřejmě jako mezinárodní společnost. Tohoto jsou záběry jenom z těch částí podlažních, kde samozřejmě pořád fungují i ty klasické segmenty kancelářského prostoru, tak jak je známe, ale přesto ten dům je vlastně velmi moderní. A je moderní vlastně, se dostávám obloukem, tím, že byl takhle vlastně definován, takhle vlastně vymyšlen, ten koncept byl moderní už před 120 lety, a my se někým dneska paradoxně v těch teoriích, byť jako v anglické terminologii, která tady zazněla v tom prvním příspěvku, vlastně obloukem vracíme. Proto si myslíme, že je pořád nejenom nádhernou kulturní památkou a krásným objektem z hlediska typologie, proporcí architektury, ale především pracovním prostředím, které má stále možnost nabídnout atraktivní prostor pro člověka 21. století. Tak děkuju. Tak já samozřejmě taky mnohokrát děkuju za krásné fotografie.
Teď se dostaneme k tomu, co jsem zmiňoval, poslední dnešní přednáška před tou diskuzí. Podíváme se na budoucnost budovy, ve které se právě nacházíme, tedy budovách Sdružení projektových ateliérů navržených Karlem Pragerem. Představí nám to Benedikt Markel za ateliér Xa. Bene, já tě tady vítám a na prezentaci moc těšíme. Já jsem vám přišel představit podobu budoucího areálu Emauzy. Není to jen rekonstrukce budov, jedná se o celý areál. Institut plánování a rozvoje dostal areál do správy v roce 2018, čili asi 2 roky po otevření kempu. Spolu s převedením správy podědil i ten úkol zrekonstruovat po 50 letech životnosti tento objekt. Já tady reprezentuji studiu Xa, které vyhrálo v roce 2019 zakázku na podkladovou studii rekonstrukce formou Design and Build a během roku 2020 jsme zpracovali návrh, který vám teď ukážu. Předtím ale dovolte, abych udělal krátký exkurs k historii areálu a k nerealizovaným plánům. Začnu celkem. Ta velkorysá koncepce Karla Pragera a Jiřího Karažábka z konce 60. let si brala za cíl vyřešit mnohem víc, než co tady dneska stojí. Část od ministerstva zdravotnictví tady, kde dneska, když jste se možná šli, vás málem přejela tramvaj. Po tohle místo, což je roh Karlova náměstí, kde vás možná zase přejela tramvaj. Je škoda, že se to nepovedlo zrealizovat, protože, jak vidíte na této dobové kresbě, velkou součástí a jedním z hlavních bodů, na kterých Prager s Karažábkem stavili, byly pochozí střešní terasy, kdy ten terén, ten problém, který tady zůstal z podskalí a z prvorepublikové regulace a z té nedokončené proluky, tak tímto způsobem pomocí mnoha ramp a schodišť oni vyřešili a zpřístupnili celý ten areál na mnoha úrovních. A protože se to nikdy nepovedlo dokončit, je velkou škodou. Ještě to jednou ukážu tady na tom místě v situaci, kde nerealizované jsou objekty D a E, tohle je ten nárožní u Karlova náměstí. A tady vidět to množství schodišť a ram, které vedlo k tomuto velkorysému, možná až utopickému systému střešních teras, které by si možná těžko hledali svoje využití. Ale dneska jsme rádi, že jich tu část zbyla a pokoušíme se je zapojit zpátky do toho návrhu. Tady ještě jednou pohled od Vltavy, východní pohled, který ukazuje, že ten areál byl domyšlený až do konce, včetně podzemního parkování a velké nárožní budovy na rohu Karlova náměstí. Ta otevřenost, o které jsem mluvil, neplatila pouze pro ty střešní terasy, kam mohla veřejnost volně chodit. Byly přístupné, nevím, jak to mysleli, nikdy se to tak nestalo, ale asi 24/7. Tak ta otevřenost platila i pro celou podnož, to, co ty kostky, které vidíme nahoře, dole dneska spojuje. Tady vidíme to, díky čemu tady dneska můžeme být, že Karel Prager měl určitou obsesi v tom zkoumat, rešeršovat západní stavební technologie. Byl tím špionem toho západu a snažil se to tady za těch socialistických podmínek všechno reprodukovat, replikovat a pionírovat, což se mu v tomhle areálu vlastně povedlo. On tenhle areál Emauzy byl vlastně laboratoří, kde vznikl systém Gamma, proto i ten areál se jmenoval Gamma a to, co tady vymyslel, aplikoval na mnoha dalších stavbách, včetně federálního shromáždění. A když jsem mluvil o té otevřenosti, tak tady vidíme dneska prostor, v kterém je kemp. Nevíme, toto není nikde popsané, možná to měly být střešní světlíky, bohatě napojený na atrium a to, čemu dneska říkáme bílý sál. Vidíme tady gastronomický provoz. Víme, že byl přes 3 podlaží s jídelním výtahem, který obsluhoval i tu restauraci, která zase nabízela pohoštění pro tu střešní terasu. Takže vymyšleno dobře, realizováno to nebylo nikdy. Tady je teda ještě jednou vidět ta střešní terasa, přípravna, bar, takže drink, terasa, paráda. Tady ještě, když jsem teda zabrousil do těch půdorysů, tak krátce ukážu, asi není překvapením, že ty kanceláře vypadaly tak, jak jsme viděli před 50 lety, jak tady už ukazovala paní kolegyně, předmluvčí.
Ale byly zde i pěkné ateliéry a halové kanceláře, ukážu později na fotkách. Ten areál byl zpustošený bombardováním a byl velmi bezútěšný. A ten areál byl nakonec docela jednoduchým způsobem zkultivován. Musíme vzít v potaz, že to byla bývalá klášterní zahrada, která různými dalšími peripetiemi, kdy církev přicházela o peníze, rozprodávala, stál tu pivovar, na který spadla bomba, ale došel do nějakého bezútěšného stavu a Prager ho dost vyčistil. Tady je vidět jedno jediné schodiště, které vedlo na tu střešní terasu, které bohužel v 90. letech bylo zprivatizováno a zbouráno sousedem. Tady vidět velkorysost těch vstupních hal, ta prosklenost a ty čekárny, které a taky ty velkorysé materiály, masivní kámen, keramické obklady, které běží z interiéru až do exteriéru, z exteriéru až do interiéru a běží až do nejvyšších pater, čili je to nějaký spojující prvek. Ve shodě s památkovou péčí tyhle věci úplně jednoznačně chráníme, identifikujeme, oprašujeme a je cílem je obnovit a ukázat v co nejlepším světle. Tady je vidět to, o čem jsem mluvil, a kdy solidní kamenné stupně na subtilních ocelových schodnicích, dřevěné masivní zábradlí, keramické obklady běží zvenku až do posledního kancelářského podlaží. A tím se dostáváme k těm kancelářím, tak to vypadala jedna z těch mála halových kanceláří, které fungovaly jako ateliéru projektového ústavu výstavby hlavního města Prahy. A ten snímek dobře ukazuje všechny ty komponenty toho systému Gamma, o kterých jsem mluvil. Je to lehký oborový plášť, který nechal Prager speciálně vyvinout, včetně profilů. A ten byl kompatibilní s těmi parapety dřevěnými, které jsou tady dole vidět, v kterých byly integrované FN-coil jednotky a sloužily jako takový velký odkládací prostor pro všechny ty projektanty. Myslím, že to tak slouží dodnes. A je to ještě podhled a montované příčky a skříňové stěny. Ty příčky a skříňové stěny se tady v areálu Emauzy nikdy neobjevily, protože nebyly peníze, ale objevily se v pozdějších projektech. K tomuhle existuje elaborát, který je velmi zajímavý, všem doporučuji dohledat. Tady ještě vidět velkorysost těch ředitelských kanceláří a pak je vidět, že toto je bílý sál a je vidět, že už záhy po otevření nebo uvedení toho objektu do provozu byly ty prostory využívány jiným způsobem, než pro jaký byly vymýšleny. To platí i později pro prostory kempu, kde byla jeden čas kartotéka a evidence obyvatel. A v tomto duchu se nakládání s objektem nese dál, kdy byla překračována jeho původní návrhová kapacita. Zejména to, že trvalá kancelářská místa byla původně jenom v těch horních podlažích, ale postupem času se dostala i do podnože. A pak taky změny v trendu, jak má vypadat pracovní prostředí. Z těch chodeb se staly odkladiště tiskáren, skříní. Tady vidět, jak se ta kancelářská trvalá pracoviště dostala do míst, kde nikdy neměla být. A měla sloužit jako servisní prostory. A potom se dostala i do míst, která byla uzlová a měla ten nejlepší přístup na to a byla tím zlatem toho objektu. Toto je jedno ze dvou míst, kde jde bezbariérově vstoupit na tu střešní terasu a z nepochopitelného důvodu je tam parapet. Krátce ke struktuře toho objektu. Vy ho asi dobře znáte a máte nakoukaný, ale objekty A, Uvšehradské, B, který je jediný solitérní, pavilonový, a C, objekty A a C mají společnou podnož, kde se nacházíme, tomu dneska říkáme kemp. A potom všechny objekty mají mezipatro, jediná budova C má mezipatra 2. A potom všechny tři kostky, jak jim říkáme, mají po dvou identických kancelářských podlažích. Všechno je to v modulu 6x6 metrů. A
Ten soubor staveb je svou konfigurací velmi velkorysý, ale je vlastně taky velmi nehospodárný, protože ten obestavěný prostor vůči ochlazované ploše je úplně brutální. Jakkoliv stavba není brutalistní, tak tohle je jeden aspekt, kdy možná je. IPR se rozhodl po dlouhých peripetích, kdy se projektovalo už mnoho verzí té rekonstrukce, zpracovat projekt formou design and build, a proto jsme spolupracovali s týmem specialistů ČVUT, kteří nám jednak pomáhali definovat limity toho využití těch objektů, ať odnosné konstrukce přes HVAC, čili vytápění, chlazení, vzduchotechnika. A ve finále kvůli té energetické náročnosti jedním z hlavních úkolů byla výměna toho obvodového pláště, kdy ty lesklé, zrcadlivé žehličky mraků, které tady Prager navrhl, jsou vlastně nemají objektovou památkovou ochranu, ale shodně napříč odbornou veřejností a památkáři. Je to ten aspekt, který je hodný ochrany. Takže jsme byli rádi, že máme v týmu jednoho z Pragerových bývalých spolupracovníků, profesora Miloslava Pavlíka, který se tomuhle tématu věnoval a byl součástí toho týmu ČVUT. A teď vás provedu přístupem k návrhu kanceláří. Tady je vidět ty tři objekty po dvou administrativních podlažích, jak jsem vám zmiňoval. A pro nás bylo klíčové přesvědčit investora, což je částečně magistrát a částečně IPR, že je možné vymístit ty pracoviště ze všech mezipater a spodnože, tak, aby se mohlo znovu dosáhnout té velkorysosti, která tam od začátku byla vymyšlena. Měli jsme štěstí, všechno to do sebe parádně zapadlo. IPR má pět velkých sekcí a potom nějaké menší kanceláře. A tím pádem každá jedno kancelářské podlaží perfektně vychází na jednu sekci. Taky jsme řešili, ještě se vrátím, řešili jsme obsazenost těch podlaží. Pro představu, ta šedá čísla jsou obsazenosti těch podlaží. Dneska na nejobsazenějším podlaží je 60 zaměstnanců na 700 metrech čtverečních, takže se blížíme limitům hygienických norem. Taky jsme řešili kapacity jednacích místností, to je něco, co tu chybí chronicky a téměř naprosto. A tohle je výsledný stavební program rozdělený podle sekcí a budov. Řešili jsme i proto sestavení stavebního programu a jsme řešili i vazby jednotlivých sekcí a kanceláří tak, aby k sobě měli co nejblíž. Ty tři budovy tady odhalené v řezu mají vždycky centrální zónu, která je definovaná od příchodu tím schodišťovým tubusem. Se dostáváme na podestu a ta podesta se otevírá do centrální zóny. A my jsme měli ta centrální zóna pro nás byla něčím, co je nejdůležitější místo, kde jsou zároveň soustředěny všechny ty servisní funkce, jako tisk, občerstvení, odehrává se v ní hodně aktivit. A pracoviště jsou oproti tomu uspořádaná v té světle modré části při těch fasádách, kde je víc klidu a je tam ta atmosféra vhodná pro vlastní práci. Ambicí bylo vytvořit prostředí, které bude vyhovovat nejen současnému IPRu a jeho organizační struktuře, ale jakémukoliv pracovnímu kolektivu, což se snad nakonec povedlo. Tady vám ukážu, jak vypadá jedno to typické podlaží, když ho oholíme o všechny vestavby, přístavby. Je vidět ta nosná konstrukce v modulu 6x6 metrů, fasáda v modulu po metru 20. Modularita byla jedním z Pragerových témat, kterým byl naprosto posedlý. A musím říct, že nás tím lehce nakazil. A novinkou je, že ta schodiště přestala být otevřená, protože jsme museli z nich udělat chráněnou únikovou cestu, takže požární normy, požární předpisy a související s odhalením nosné ocelové konstrukce. Tady už je vidět, jak je definovaná ta centrální zóna a rozdílným materiálem podlahy. Ona je definovaná i odlišnou výškou a typem podhledu. A
Tady je vidět taky doplněná o to centrální zázemí, kde je to občerstvení a ty věci, o kterých jsem mluvil. Jednací prostor, různé typy sezení, vysoké, nízké, formální, neformální. Tam se mohou odehrávat schůzky, práce. Potom každé podlaží disponuje několika velikostmi jednacích místností a jediná věc, která ještě připouštíme, že by na tom podlaží mohla být fixní, je poloha sekretariátu a kancelář pro vedení. A potom ve zbytku té podlažní plochy jsou všechna pracovní místa oddělena pouze nábytkem nebo polopříčkami modulovými, modulárními v těch místech, kde by mohlo docházet rušení aktivitami v té centrální zóně. Ty příčky umožňují nějakou představitelnost, a což znamená, že v horizontu několika let se dají zrecyklovat na jiném místě v tom objektu právě díky tomu, že držíme ve všech prvcích podhledu příček a fasády jednotný modul. Takže tady ještě vidět jednou aksonometrie té původní stavebnice Gamma, takže měníme obvodový plášť, měníme parapetní jednotky, znovu je děláme jako truhlářské, znovu v nich jsou ukryté fencoil jednotky, které chladí a topí. A tady už je vidět ta stvárnění centrální zóny, oprášení těch původních schodišť s těmi masivními materiály, mramorová schodiště. To jsou ty původní materiály. Zajímavost v budově A, protože byla ředitelská, byl použit travertin, takže na budově A a v přilehajícím atriu a i tady v kempu ten kámen, co vidíte, je travertin. V budově B a C to je bulharský mramor a tohle vám dobře známá textura keramiky, které se tady říká kapřinec, a potom ořechové a třešňové dřevo, které vracíme. Tohle jsou ty centrální zóny s kuchyňkami, locker s vysokým neformálním sezením. Jsou opticky propojené s podestami těch schodišť s exteriérem. To propojení a denní světlo v té centrální části budovy je asi tou největší změnou. Takhle vypadá rohová kancelář s tím parapetním úložným truhlářským prostorem. Tady je vidět přímá vazba té centrální zóny na kanceláře. Takhle vypadá ta skupinová kancelář. A potom ještě krátce, už jsem asi vyběhl z času, tak to vezmu hopem. A z těch kanceláří teďka se běhneme o podlaží níž, na úroveň mezipater a na úroveň té střešní terasy. Dnes není na ty terasy, na ty střechy, na tadyhle tu střechu, tady nad náma, žádný přístup jiný než po žebříku tady z místa, kam se nedá dojít vlastně. A to je veliká změna. Ta střecha je fantastickým místem, protože v těchto částech máme nad hlavou, nad sebou přesahy těch střech, takže se tam dá bivakovat za jakýchkoliv klimatických podmínek. A proto větší část té terasy slouží zaměstnancům. A zaměstnanci z budovy B, protože to je solitérní objekt, se na terasu dostanou nově navrženým schodištěm. To z terasy dělá takové základní plato, na kterém se mohou potkat uživatelé všech těch budov, aniž by z nich vlastně vyšli ven. Míněno ven ze svého objektu, ale. A prostorné budovy. A druhá část té terasy je zpřístupněná pro veřejnost a obnovujeme v ní ten gastronomický provoz. Zvažovali bychom, jestli by nešli zrestaurovat ty jídelní výtahy, ale bohužel budeme muset udělat nové. A ještě v rychlosti to, co už jsem ukazoval v minulém cyklu, ale prostor podnože s kempem, zvětšené kapacity obou sálů, využití atria otevřeného do všech tří stran jako pobytového a potom to, co je nejvíc pro ty kanceláře přínosem, to je tahle ta západní část a to je prostor krčku a toto místo, kde jsou dneska kanceláře, jako místa pro workshopy a participaci. Díky vymístění těch kanceláří
bylo možné všechny tyhle prostory uvolnit. Znovu otevíráme ty vstupní haly a já už přeskočím nakonec, abych... A tím se dostávám ještě k exteriéru. A já to tady dneska neukážu, ale tím, že řešil se celý areál ještě ve spolupráci s krajinářskými architekty Landu na 5, hlavním jeho tématem je a hlavním přínosem, že se z této komunikace, která tady dneska vede a je zatříděná jako komunikace, znovu dělá pěší zóna a z toho areálu se znova dělá park, to znamená méně zpevněných ploch, lepší práce s dešťovou vodou, více zeleně. A tím už asi končím. Díky. Bene, poprosím tě, abys vzal místo v panelové diskuzi. Poprosím samozřejmě i pana Tichého a poprosím i paní Válkovou. Tak, moc krát děkuju za vaše prezentace, za to, že jste nám tady představili vhled do toho, čemu se věnujete v rámci tedy toho tématu, které my tady dnes máme, a to jsou ty kanceláře. První věc, která mi přijde, že může být společná vlastně pro vás všechny tři, abych se na to zeptal a trošku mě k tomu vede právě ten závěr, který jsme teďka viděli. V době, kdy se navrhovala budova Sdružení projektových ateliérů, tak už se v parapetech a v tom systému počítalo s vedením asi nějakých kabelů, nějaké vzduchotechniky a tak dále. Byly tady ty podhledy, byly tady parapety. V době, kdy vznikaly elektrické podniky, tak ještě tyhle požadavky nebyly takové. Telefonní linky ještě nebyly asi rozvedeny do všech kanceláří a podobně, kdežto samozřejmě ten provoz, který se tam teďka objevil, to znamená ty kreativní agentury a podobně, už vyžadují připojení k internetu, pevné linky už možná zase odeznívají, ale všechny tyhle ty technologie se tam objevují, ty, které se v těch současných kancelářích, které nám ukazovala paní Válková, objevují jako standard, ty sendvičové podlahy, podhledy a tak dále. Jak se s tím vlastně vy musíte vyrovnávat? Bene, je ta budova třeba tato naše na to už jako připravená? Je to něco, co už je pro tebe jednoduché se na to adaptovat? Martin to zapne nahoře. Můžem? Jo. Vzhledem k tomu, že všechny ty kompletační prvky byly montované a nebyly solidní, nebyly omítané, tak ten prostor pro rozvod těch instalací tady je, byť bylo těžké se s těmi dnešními požadavky v těch dimenzích udržet, ale to má ještě jiný důvod, to je něco, co jsem nezmínil, že tady jsou všechny konstrukce úplně neskutečně subtilní a že i z hlediska dynamiky, kmitání té stavby musíme všechno zesilovat, ale nakonec se to ukázalo jako kompatibilní s dnešními požadavky. Marku, můžu se ptát, jak to je právě v té budově, kterou jste nám ukazoval, protože tam předpokládám, tenhle prostor nebyl. Ta samozřejmě montovaná není ze své podstaty. Ta je dokonce stavená jako úplně na ruby. Tam třeba jako došlo k takovému paradoxu, že nejdřív se postavil skelet, do toho se vlastně vyvařil ten nosní rošt pro ty příčky. Ty jsou, jak se ukázalo, vlastně z těžkých valcovaných profilů. Do těch valcovaných profilů se normálně navařily dveřní zárubně. Mezi dveřní zárubně a ty profily se vevařila síť, kary síť. Ty příčky jsou potom tvořené jako železobetonové moniérky, jsou dohazované a z nížku kletované sádrou. To byla taková ta tehdy jako velmi populární řemeslná technika. A takhle se dělaly třeba i parapety další. Takže ta budova je skutečně jako z velmi lehkého, subtilního, ale přesto železobetonu od obvodu až po příčky. Na druhé straně je velmi chytře vymyšlená se systémem velmi jako prostorným, komfortním a nadčasově vymyšleným vertikálních a horizontálních kanálů. To jsou ty velké vzduchotechnické šachty a samostatné kanály třeba pro rozvody těch hydraulik klimatizací. A to samé se vlastně odehrává v těch vodorovných partích v mezistropech. Na druhé straně nemá to samozřejmě ten komfort těch zdvojných podlah, s tím jsme se trochu prali a v určitých částech jsme je doplňovali, pomohli jsme si takovými mělkými náběhy, takže v některých částech jsme zdvojené podlahy doplňovali, jinde jsme celkem s výhodou použili nadčasového myšlení meziválečných architektů. Děkuji. A já můžu se zeptat, jak je to právě s těmi standardy, které teďka jsou.
jsme už v období, kdy třeba bezdrátové technologie nás dostávají do momentu, kdy už není potřeba tak předimenzovat ten prostor pro ty sítě, třeba bezdrátový internet samozřejmě a podobně, který už stačí mít jenom v jednom bodě připojený v té místnosti a podobně. Dostáváme se do téhle situace? Určitě ano. Funguje to. Určitě ano, my v podstatě se naopak dneska dostáváme do situace, kdy dřív to bylo tak, že firma se těžko stěhovala, protože měla obrovskou serverovnu a byla rozkabelovaná po celé budově. S přechodem na cloudy a na bezdrátové připojení tohle padá. V podstatě ta firma je přestěhovatelná kdykoliv, kamkoliv, téměř z týdne na týden a naopak v těch budovách ubývá kabelů v současné době. Zůstává tam velký prostor právě na vzduchotechniku, na klimatizace. To naopak se někdy až předimenzovává, protože se nám mění prostě i to prostředí, klima, máme tady teplej a tak dále, takže tyhle ty věci tam zůstávají, ale ta, řekněme, technologická část, co se týká připojení, tak naopak ubývá. V podstatě ubývá i těch různých datových kabelů, protože dneska v podstatě všechny firmy dokážou přejít na bezdrátové připojení a nepotřebujete vůbec žádný desktop. Většina z nás už dneska jede na laptopu, takže v podstatě jsme velice flexibilní a můžeme pracovat i v té kanceláři odkudkoliv. Děkuju. Marku, byl tam dotaz od diváka, okolik se vám asi podařilo prodloužit životnost té budovy v tom smyslu, kdy bude zase potřeba nějaká generální rekonstrukce? Je to věc, která se dá nějakým způsobem odhadnout? Jsme se tím nezabývali, ale myslím si, že to jsou desítky let. Zhruba řečeno, to jsou určitě desítky let. No, trochu bych si nevsadil na ty vnitřní atria, kde jsme udělali tu jakoby výjimku z pravidla, že jsme tam nechali původní plášť. My jsme se samozřejmě snažili od počátku ho zachovat. Ta úvaha o tom, jestli se zachová, nebo se bude doplňovat analyticky, anebo se bude zcela nahrazovat, jak jsem řekl, se vyvíjela vlastně 10 let. Teprve potom jsme došli po zralé úvaze k tomu, že vlastně chceme pregnantně interpretovat tu architekturu, ne tolik tu produkci té keramiky. Přesto jsme se dohodli s památkáři, že v těch vnitroblocích zachováme ty původní pláště, ale i ty trpí těmi defekty, které jsem popisoval. Takže tam si myslím, že dojde z mého pohledu v horizontu 10-15 let k tomu, že tam ty pláště odpadají. My máme, nebo investor si koupil vlastně do zálohy tu keramiku, takže potom asi dojde k tomu procesu, který jsme udělali na vnějším obvodovém plášti. Ale ve zbytku, myslím si, 100% jsou sanované základové spáry, 100% jsou sanované všechny části z těch lintenových betonů a i ty obvodové pláště jsme, včetně posunutí těch nulových izotérm a vyloučení těch kritických pásem kondenzačních, dostali do stavu, že ta budova může spolehlivě přežít, troufnu si říct, 50 let bez větší rekonstrukce. Dobře, děkuju. Zeptám se, zda nějaký dotaz z publika. Moc rádi vám pomůžeme ho položit, podáme vám mikrofon. Tak chce se někdo zeptat? Já mám případně dotazů dost. Bene, ty jsi zmiňoval to, že ta budova je trošku taková křehká, se chvěje, že má nějak kmitá a tak dále. Ta budova, tak jsi říkal, že se dostala trošku jako do stavu, kdy už je trošku přetížená, nebo je tady víc lidí, než bylo plánováno a podobně. Je na té budově znát, jaký Prager s Kadeřábkem plánovali? Zda měla vydržet skutečně nějak hodně dlouho, nebo to byl nějaký experiment, od kterého se očekávalo, že až doslouží svému účelu, tak se nějak zásadně přestaví? Že zůstane třeba jenom ten skelet? Já si troufám tvrdit, že by autoři byli možná překvapení, jak dobře a že vůbec funguje až dodnes, protože byť to jsou fámy, nebo možná zkazky, nebo možná i nějaké svědectví pamětníků, vlastně, když se vybavím, co nám tu říkal pan profesor Pavlík jako jeden z prvních uživatelů té budovy, že když skákali ze stolu na rohu jedné budovy, tak měli vyzkoušené, že na druhém rohu budovy spadne někomu kafe ze stolu. Vím, že byly při stavbě problémy s financema na tu ocel, což je jediný stavební materiál, všechno ostatní jsou jenom stužující výplně. Takže ta stavba byla příliš subtilní už v době, kdy se stavila a dnešním normám nevyhoví, ale mluvím teďka o normách, ne že by padala, ale že se chvěje. Jsou to vibrace, což je něco jiného než statika. A promiň, je nějaká část dotazu, kterou jsem nezodpověděl? Mě zajímalo právě to, jestli ta budova byla tak... Ty jsi to vlastně odpověděl hnedka na začátku, že je překvapivě dobře funkční a dobře navržená. Zda právě máš třeba informace od pana Pavlíka nebo od někoho, zda budova byla navrhovaná, tak jako jsme to viděli u elektrických podniků, že se počítalo s tím, že se ještě rozroste, že je naddimenzovaná, tak zda naopak tady se šlo na hranu a už vlastně nešlo dál, nešlo nic přidat.
rozhodně není naddimenzovaná a z konzultací se statiky a z toho statického laborátu vyplývá, že bude potřeba mnoha stužení, mnoha sond, což je špatná zpráva pro ty gabřincové obklady, protože nevíme, jak to pod nimi vypadá. A v nejhorším scénáři, kterým někdo strašil, je, že se bude muset veliká část té konstrukce zcela vyměnit. My jsme nedávno tady měli v kempu přednášku, která se věnovala tomu, jaké jsou právě standardy v tom, jak kancelářské prostory vypadají, že skutečně se, když to řeknu, v tom biznisu počítá s nějakými standardy, kde nějaká místnost má určitý počet metrů, může být určitým způsobem vzdálená od výtahové šachty a tak dále a tak dále. Podle toho se počítají náklady na provoz té budovy a podobně. Jak potom, jaký je rozdíl v tom nabízet třeba klientovi budovu, která je postavená úplně nově, jako jsou třeba budovy na Invalidovně, Rustonka a tak dále, a budovy, které jsou je složitější najít klienta pro budovu, která je rekonstruovaná? Má tato specifika, kdy hrozí, že se třeba za 10 let bude něco rekonstruovat? Tak je to, neřekla bych, že to je složitější, že v tom je velký rozdíl. Vždycky to záleží na tom klientovi. Třeba WPP bylo extrémně jakoby v tomhletom otevřené a šlo vlastně do něčeho, co možná ne každému úplně standardnímu nájemci by vyhovovalo, protože to je otevřený prostor, má to velké atrium, samozřejmě má to svoje specifika. Takže já bych spíš řekla, že každá ta budova, každý ten prostor si prostě musí najít toho svého klienta. A každý ten prostor je trošku jinak specifický a i historická budova, jako jsou rekonstrukce prostě historických budov z 19. století na kanceláře, si toho klienta najde, protože každá ta firma funguje trošičku jinak a má trošku jiné potřeby. Takže je to složitější, není, spíš je to o tom, že dneska se hodně právě kouká na to, na tu funkcionalitu té budovy. Jo? Jestli jsou tam funkční technologie, jestli se dají otevírat okna, jestli je to dobře přístupné hromadnou dopravou. Spíš tohle je vlastně to zásadní, co se týká stáří budovy, co se týká kvality budovy. Zásadně dneska to není tak velký problém. Spíš je to o tom, že vidíme spoustu budov, které v současné době třeba používá právě státní správa, které jsou zanedbané, jsou nechané v podstatě ve stavu, který je naprosto neekonomický. Nedávno byl krásný článek o České poště, tak to je takové velké téma teď. A je to velká škoda, protože v tom je obrovský potenciál. Jenom prostě někdo musí mít opravdu tu odvahu do toho jít a celé to zrekonstruovat a dát tomu prostě tu dnešní funkci, tak jak se to třeba stalo u těch elektrických podniků. Těch budov je prostě strašně moc a je v nich obrovský potenciál. Česká pošta bude určitě ještě větší téma, protože ta budova v Jindřišské je samozřejmě nádherná, známá, ale Česká pošta vlastní spoustu nádherných budov po celé České republice. Mnohdy je to centrální budova toho města nebo té obce, takže určitě o tom ještě uslyšíme. Zeptám se na jednu věc, je to spíš na vás, nevím, jak se k tomu staví architekti, jestli přiznáváte v tom, že se rekonstruuje nějaká budova určitou jako určitý marketingový potenciál, že to, že se ta budova rekonstruuje, není jenom o její záchraně a není jenom o udržitelnosti, ale je to nějakým způsobem marketing, to, že ta firma získává image díky tomu, v jaké budově sídlí. Je to něco, co skutečně hraje roli, třeba z pohledu klienta? Tak vždycky je super, když to má ten příběh. Jo? Jako to je úplně jedno, jestli je to produkt, jestli je to kafe, nebo prací prášek, nebo budova, ale vždycky je tam super ten příběh. V dnešní době právě kvůli principům ESG a udržitelnosti i každá takováhle rekonstrukce, pokud je dobře udělaná a dobře je k tomu udělaný ten příběh a má to opravdu tu hodnotu, tak to určitě má svůj půvab a určitě to má svou velkou hodnotu i pro toho nájemce. Spousta mezinárodních korporací vám dneska bude extrémně koukat na to, jakým způsobem vlastně ta stavba byla postavená nebo zrekonstruovaná, jak bude užívaná, a není to pouze o financích. Je to strašně často už dneska právě o tom, co to přináší komunitě, jestli tam byla právě ta udržitelnost vlastně zmiňovaná, a je to určitě součástí toho, v čem dneska žijeme. Pánové, přece jenom se na to zeptám. Já mám pocit, že možná u těch budov, které my jsme tady viděli, jak Sdružení projektových ateliérů nebo Areál Gama, tak elektrické podniky, že možná se tam ten příběh začal psát právě vzhledem k tomu, jak se dlouho rekonstruovali a jak hluboko jste museli bádat, když jste zjišťovali, co ta budova vlastně je, co představuje. Souhlasili byste s tím, že jste trošku objevovali taje té budovy až při tom, když jste na ní začali pracovat, že to nebylo dopředu dáno?
historické podniky jsou jako de facto manifestem administrativní budovy, tak jak si ho prostě představovali avantgardisté, a když se vlastně tvořili teze o tom, jak funguje moderní společnost, se skutečně lámal ten názor na život a práci 19. století a ta moderní doba. Takže tam se skutečně jako programově, laboratorně zkoušeli všechny ty trendy. To jsem nezmínil třeba to, že se tam pracovalo s akustikou, zkoušeli se kročové útlumy na těch podlahových souvrstvích a ty se zkoušeli samozřejmě tím, že se vždycky zrealizovala ta celá místnost a potom se měřilo, takže jsme tam našli 20 různých skladeb, které se doměřovala akustika, pracovala se tam s aplikací izolantů a další věci. Takže tohleto je příběh sám o sobě. Je to vlastně návrat ke kořenům a vlastně paradoxně návrat k tomu, co je dneska velmi moderní. Takže to samo sobě bylo velké téma, nebo nebylo tak úplně těžké ten příběh jako rozpoznat, spíš ho dobře popsat a tu budovu jako znovu té veřejnosti představit. Takže to vlastně to tak je. Já bych ale možná k tomu, k té rekonstrukci a konverzi a transformaci těch budov jako chtěl říct, že my se to jako společnost učíme, ale učit to musíme. My architekti samozřejmě to musíme jít naproti, nebo musíme to tu společnost učit, protože nás tady jako Evropany vlastně to nemine, nás to prostě čeká. My jako statisticky žijeme víc než 85% v budovách starších 50 let, což vlastně samo o sobě definuje tu potřebu ty budovy pochopit, transformovat a vypořádat se s nimi, a to včetně aplikace všech těch jako novodobých trendů, které jako jsou definovány cenovou spotřebou, náročností na energii, provoz, to, čemu se říká zjednodušeně udržitelnost, ale je to mimo prostě to nakládání s energiemi, optimalizace na práce s vodou a všechny ty trendy, o kterých tady povídáme. A my se musíme snažit o to, abychom se to naučili dělat i u těch historických staveb a abychom se to naučili dělat, aniž bychom ty stavby poškozovali a aniž bychom vlastně ničili to, čemu jste vy vlastně řekl, příběh. To znamená, za nás vlastně to vyprávění toho příběhu je esenciální, je to vlastně definice významu té budovy. Já jako architekt jsem dalek toho, abych jako paušálně chránil stavby z určitého období nebo stavby, protože vznikly v nějaké lokaci. Historicky se vždycky stavily v každém období stavby horší a lepší. Jsou stavby, které přežily stovky let a jsou pořád jako zaznamenání hodné, a jsou stavby, které jsou z období výjimečného, ale jsou druhořadé, třetiřadé, nemá smysl je zachraňovat. Naopak někdy je lepší přiklonit se k vyčištění toho místa, protože to znamená příprava toho místa pro novou hodnotu nebo jeho doplnění. Je potřeba se na to vždycky dívat jako velmi otevřeně. Ale přesto je potřeba to zejména jako velmi citlivě a pečlivě zvážit, nechci říkat badatelsky, ale ten prostor si proto dát a naučit ten dialog vést napříč jako tou společností. Já možná ještě jenom k tomu dodám jednu věc. My v podstatě v kancelářském biznisu nebo vůbec jakoby v těch administrativních budovách pracujeme s nějakým cyklem, který je zhruba 25 let. Po 25 letech ta budova, právě proto, že se vyvíjí technologie a že se vyvíjí stavební postupy a že se vyvíjíme prostě dopředu a jdeme dopředu, tak by měla projít nějakou zásadní rekonstrukcí. A to v některých případech znamená to očesat opravdu na beton, včetně fasády, to celý vyměnit a jet úplně odznovu. Jo? U těch administrativních budov v podstatě v západním světě se tohodle vůbec nebojí a po nějakých 25, maximálně 30 letech do tohohle bez problémů jdou. Bene. Jenom jsem ještě chtěl říct, že nám pomohlo to, že a dobře pro tu budovu tady je, že má teda poučeného investora nebo odborného investora, protože nebyl problém přesvědčit ho o tom, že je potřeba provést všechny průzkumy, které možná pro budovu ze 70. let nejsou obvyklé. Jako velmi podrobný stavebně historický průzkum, popis všech konstrukcí, zmapování toho stavu. My jsme teda neměli tady jako kolega 10 let na to, aby jsme se tomu věnovali, měli jsme na to půl roku, ale i tak hodně pomohlo si tyhle věci doplnit před začátkem práce. Jak je to, já jsem se na to ptal i předtím vlastně vaší kolegyně z Finska, jak je to s těmi pastičkami, které se objevují právě při tom průzkumu, protože často se skloňuje azbest. Většinou, když se bavíme o nějaké budově z toho období 48 až 89, tak se objevují obavy z toho, zda tam není azbest, jaké materiály tam jsou. Když jsme se bavili o transgasu, tak pan Aulický sám zmiňoval, že ta budova by se musela rozebrat úplně kompletně a znova postavit, protože prostě byla tak specifická. Když si vezmeme třeba právě tady IPR, Sdružení projektových ateliérů, co se při tom objevilo? Byly tam nějaké věci, které vás překvapily? Ty jsi zmiňoval, že bude potřeba třeba víc vystužovat. Je tam něco, co už bylo na hraně, kdy jsme si říkali, OK,
má to ještě smysl rekonstruovat? Stojí to za to, nebo tam nebylo nic podobného, ale byla to aspoň technická výzva? Vlastně to tady jde od sebe. To, co je možné vůbec technicky zachovat a to, co ne, je tady od sebe velmi snadno oddělitelné. To, co tady stojí pevně na zemi a je to opláštěné těmi hnědými keramickými obklady, tak z větší části zachovat jde. A téměř všechno to ostatní je s velikou otázkou, včetně té primární ocelové konstrukce, na které jsou vynesené ty kostky a jejich konzoly. Takže tam se bavíme o tom, že tam nemá šanci zůstat téměř nic a všechno to jde znovu. Myslíš to, co je na těch opravdu těch velkých traverzách, ne úplně celou budovu? Ano. Aby jsme ji nestavili skutečně znova. A jak je to s elektrickými podniky? Byla tam nějaká opravdová past? Něco? Tak samozřejmě úplně zásadní past je použití hlinitrných cementů v betonech. To je materiál, který byl považovaný za zázračný v těch 20. 30. letech, který byl v roce 64 zakázaný jako stavební materiál, to protože ty stavby skokem ztrácely pevnost a docházelo k haváriím, úmrtím a ten beton byl jako vyřazen. A shodou okolností vlastně toho betonu byly provedeny všechny základové konstrukce elektrických podniků. To byla jako opravdu velká past. A bylo jich tam víc. My vlastně ještě chci říct, jsme se dohodli, že o tomhle tom vlastně podáme nějaké svědectví a možná jako metodický návod. A připravujeme s kolegy z Kolknerova ústavu a s badateli, kteří s námi na tom pracovali, monografii o elektrických podnicích, která vyjde letošním roce v nakladatelství Argo, kde jsme se pokusili shrnout i ty technické kapitoly, ty přístupy k tomu. My totiž máme možná to štěstí, že na těch velkých projektech si vlastně můžeme vyzkoušet stavební postupy, techniky, které potom mohou sloužit jako inspirace a návod pro lidi, kteří prostě tu možnost nemají, protože ty velké projekty přines sebou nesou velkou investici a tam je prostor i na ty průzkumy a jejich vyhodnocování, na sestavení třeba jako velkého mezioborového týmu, což se prostě na malých stavbách nepovede, proto se snažíme ty naše zkušenosti dělit, tak tam si to můžete všechno přečíst pak. A pokud jde třeba o tyhle ty rekonstrukce, které jsme zmiňovali z těch novějších budov, že se bavíme o budovách v Karlíně, tak Karlín, když prošel nějakou rekonstrukcí, rozvojem, tak už se tam objevují budovy, které postupně se dožijí nějaké rekonstrukce. Je z těch posledních 20-30 let nějaký materiál, nějaký technický postup, který se stal tou pastí, že skutečně dochází k jeho masivnímu obnovování, protože to byla slepá ulička technologická nebo energetická? Tak i u těchto budov jsou špeky občas. Typicky není to tak zásadní, dá se s tím samozřejmě pracovat, ale pokud tam nebyly zdvojené podlahy, tak jsou třeba různé výšky v různých místnostech. Pokud se nejdřív postavily příčky a pak se vylejvaly podlahy, tak když se ty příčky zbourají, tak najednou tam máte i 5 cm skoky. Takže tohle dostat do nějaké stejné roviny je někdy oříšek, ale už se nám objevují věci. Je to úplně stejný příběh, jestli je to ta budova má 80 let nebo 20 let. Prostě některé byly opravdu postavené lépe a některé hůře. A víme třeba už dneska o budovách, které mají prostě kamenný obklad, který byl prostě požadovaný z nějakých důvodů investorsky nebo památkářsky i na úplně nových objektech, které mají opravdu 20 let. A zrovna nedávno nám jeden investor říkal, že prostě ty kamenné desky degradují takovým způsobem, že to budou muset celý očesat a vlastně úplně znovu dát na tu fasádu nahoru. Je to zajímavé, protože to nikdo nečekal po 10 letech, na tom nebylo vůbec nic a po 20 letech hrozí, že ty desky spadnou z té fasády. Jo. Takže když vám kamenná deska spadne dolů, tak je to docela průšvih. Takže se v podstatě i tyhle špeky na těch nových objektech objevují. A není to třeba ani úmysl, to není prostě zlý úmysl. Prostě jsou materiály se vyvíjejí, naše klima se vyvíjí a prostě tyhle ty věci se stávají. Ale často jsou to věci typu těch skleněných fasád, prostě potřebujeme a je upgradeovat, potřebujeme dostat do stávajících standardů. Je potřeba s tím pracovat průběžně. Já to potvrzuju, protože se to vlastně netýká těch novodobých budov. Týká se to vlastně veškerých budov. My máme tu jako zkušenost s budovami od 12. století až po ty novodobé. A je to vlastně všude stejné. Je potřeba si zachovat jako určitý jako střízlivý nadhled a určitý cit té historické konstrukci. To prostě platí jako napříč tou historií. Typicky odjezdová hala Masarykova nádraží, kterou jsme rekonstruovali, už by teoreticky neměla stát. Ta letina vůbec by neměla snést nálož toho skla a dřeva, na které na ní postavena. A my jsme při začátku třeba té rekonstrukce byli téměř přesvědčeni, všichni nás v tom utvrzovali, že potřeba tu budovu rozebrat a znovu složit. My jsme ji sice rozebrali, protože byla schnilá, ale tím, že jsme si vlastně udělali jakoby podrobné rentgeny a deformační zkoušky v laboratorní, tak jsme došli k tomu, že to vlastně
ty původní jako zprávy o tom, že ta litina není dostatečně únosná, vycházely ze sond, které statisticky reprezentovaly třeba jenom 15% té konstrukce a díky tomu jsme ji vlastně vyhodnotili, nahradili v těch 15% a ve zbytku mohla zůstat. Takže je potřeba se na to dívat trochu s odstupem. Prostě ty stavby a ty metody, kterými se tehdy ty stavby počítali a posuzovali, procházely nějakým vývojem a ne vždycky to je tak tragické a dramatické, jak se to jeví. A zeptám se, zda je dotaz z publika. Tady, prosím, výborně. A poprosím kolegyně, vám podám mikrofon. Máme... Zvládnete, ale my máme záznam, tak aby nás diváci slyšeli a abyste potom na YouTube byla hezky slyšet. Děkuji. Tak dobrý den. Dobrý den. Já jsem se chtěla zeptat panu architektu při vlastně rekonstrukci těch dvou objektů, jestli jste narazili na nějaké další rizika nebo úskalí při třeba nových normách na bezpečnost nebo na hygienu. Zmiňovali jste, že vlastně se museli uzavřít ty schodiště. V Bobenské vím, že se bojovalo o paternostery. Nějaké další změny oproti minulosti, to, co dřív bylo možné, dnes už není? Děkuji za dotaz. Samozřejmě. Je několik jako zásadních jako kategorií, které jako architektovi komplikují práci. Ty dvě nejpodstatnější jsou statika a požár, pochopitelně. Na té Bubenské je samozřejmě ta statika, tak jak jsem ji popisoval. Tam určitý jako náhled na to, jak se statik dívá na historickou konstrukci je, protože se dá spočítat zatížení před a po rekonstrukci, dá se vyhodnotit zatížení zatěžovací stavy, dá se jít nějakou cestou diagnostiky a vyhodnocení toho těch stavů, taky defektů a poškození té konstrukce a tam na to už určitě existují postupy. Ale u toho požáru je to většinou jako bez výjimky požadavek současné legislativy, protože ti lidé se prostě musí z té budovy dostat. Ale i tam se dají najít některé, jako někdy se dá najít cesta. Typicky třeba v elektrické podniky pohledem současné požární legislativy by se měly rozdělit ta velká pětipatrová hala, která má po obvodě ty ochozy a je otevřena do těch křídel, jako jeden požární úsek by vlastně nemohla vzniknout nikdy a dneska by už vůbec nemohla fungovat. Přesto, jak vidíte, se nám povedlo to vymyslet tak, aby tak fungovala, přestože nám jako všichni první 2-3 roky práce vysvětlovali, že ty pavlači musíme oddělit a co celé schodiště oddělit a rozdělit. A nakonec se nám to povedlo vymyslet. Mimochodem, povedlo se nám to vymyslet systémem požárních rolet, které se v té budově stahují od zhora dolů, tak jak se lidé evakuují, nejdřív se stahnou na pozici té požární přepážky, pak až dolů a v kombinaci s výpočtem úniku, s doplněním zařízení pro odvod tepla a kouře a zhášení té budovy, to nakonec vedlo k tomu, že jsme mohli tu architekturu nechat v tom jádru, v té velkorysosti, tak jak byla vymyšlena, ale trvalo to skutečně 5 nebo 6 let a jenom díky prostě erudici našich kolegů a nakonec jako vstřícnosti požárníků se tohle to povedlo vymyslet. Takže ten požár je jako opravdu jako velké téma, které ne vždycky se potkává s tou architekturou, statika a hygiena, a taky, když tam se mi zdá, že to většinou řešení má. Jak to bylo u nás? Bylo to jenom to schodiště? Tady to vypadalo podobně. U toho požáru je ten rozdíl, že to ti projektanti dokážou vymyslet, aniž by cokoliv odplášťovali a odhalovali. U té ocelové konstrukce všichni budou moudří a teprve v momentě, až bude všechno z ní dole. A u toho požáru to tady vypadalo tak, že jediný systém, díky kterému by to tady mohlo udržet svůj charakter, aspoň částečně, nebo z té podstatné části, je stabilní hasící zařízení mlhovými sprinklery, což je asi to nejdražší možné řešení. Takže to je poměrně jako drahé vykoupení za tu možnost zachovat ty velkoprostorové sály bez nějakého členění, podobně jako tady popisoval kolega. Děkuju. A já poprosím ještě dotaz, pokud máte. Stihneme určitě ještě jeden. Výborně. Dobrý den. Dobrý den. Já bych se rád vrátil k příběhům kancelářských budov. A myslíte si, že některé z moderních kancelářských budov, třeba za posledních 20 let, které se budovaly, budou mít po čase nějaký příběh?
jsem o tom přesvědčená, ale já jsem velký zastánce kancelářských budov, tak nevím, jestli nejsem zaujatá, ale když se na to podíváte, tak opravdu ty budovy za sebou příběh mají. Každý architekt, který je navrhoval, tak tomu ten příběh dal. A je jenom otázka, jestli my si ten příběh zachováme. Já dávám hezký příklad Zlatého anděla na Smíchově. Nevím, kdo z vás, teď jsem četla zase od někoho takový komentář, že dělá 10 let na Smíchově a ještě nikdy si nevšiml anděla na budově fasády té vlastně té zaoblené budovy skleněné. Mě to fascinuje, jak je možné, že si toho nikdo nevšiml. Ten příběh zatím přece je, ten příběh je za tančícím domem, ten příběh je v podstatě i za Brumlovkou, ten příběh je za Karlínem, prostě je za každou tou budovou, každý architekt, který tu budovu navrhoval, do toho ten příběh dal. A je jenom otázka, jestli my si ty příběhy zachováme. Děkuju. Tak možná ještě jeden rychlý dotaz. Někdo? Nebo se zase zeptám já? Budete slyšet to, co zajímá mě, ne vás? Tak já se zeptám. A jenom ještě poslední, co byste vybrali jako tu nejčí chuťovku, co jste zachovali nebo snažíte se zachovat z té budovy? My jsme viděli ty historické klimatizace tady u nás, to může být třeba nějaký obklad a podobně. Zmiňte něco, co je taková nejčí chuťovka. My občas vidíme, že se při rekonstrukcích některých těch budov snaží architekti zachovat třeba původního výrobce skleněných tabulí. Najdou pod rámem štítek nějaké rakouské fabriky. Ve Ville Tugendhat se zachraňovalo lino, nebo vyrábělo se znova nové. Co je to tady v případě těch budov? Je tady nějaká technická nějaké technické specifikum nebo vzácnost, které stojí za to zachránit za každou cenu? V případě Emaus asi ne technická vzácnost, jedná se jednoznačně o ta umělecká díla, kdy za socialismu to sice bylo jako povinností, ale myslím si, že tady jsou integrovaná velmi citlivě, chytře, dobře, kvalitně, mají nekonečnou životnost na rozdíl od těch budov. Byla by škoda, kdyby budovy spadly, protože by ta umělecká díla musely putovat někam do depozitu. A potom to jsou ty prvky, o kterých jsem mluvil. Ty solidní kamenné dřevěné desky, které jejich životnost taky přesahuje dalece 100 let, což je životnost budovy. Marku? Já přemýšlím, u těch elektrických podniků speciálně je to složitý, protože tam jako bylo mnoho set typů různých produktů a materiálů, ale možná, co bych asi zmínil v tomto případě, je ta výroba na pomezí jako průmyslové výroby a ruční výroby, třeba ty ručně skládané segmenty keramiky, která sice jako se tváří jako průmyslová, skutečně vyráběna z těch už průmyslově vyráběných kostiček, ale ta je skládaná vlastně ručně v takových jako manufakturách do mozaik. Tak to jsou vlastně všechny podesty toho objektu, protože už se nedají vyrobit ani barevně, tak my jsme vlastně využili techniku, kterou jsme si vyvinuli už na předchozích projektech, takzvané odmražování, že jsme vlastně vzali ty části, které byly nevratně poškozené nebo byly v místech, které se neobnovily, dali jsme je do mrazáků, ta keramika vlastně odskáče z toho betonu po třeba 10-20 mrazových cyklech a my jsme ji potom vkládali zpátky do těch sestav, čím jsme vlastně tak jako se vraceli k té jako logice toho, že ta průmyslově vyráběná věc je tam vlastně ještě pořád rukou vkládaná. To je vlastně to kouzlo té první republiky, kde už se vlastně přemýšlel o tom, že se bude stavebnictví racionalizovat. Tehdy samozřejmě ještě to nebylo tak daleko, jakože se plánovala lehké obrové pláště v nějakých výzkumných ústavech, ale už se přemýšlel o tom, že se to bude jako průmyslově zpracovávat, už to nebylo jen to ruční opracování toho produktu, ale přesto ten podíl té řemeslné rukodělné práce byl ještě obrovský. Ty fachmani skutečně uměli skladovat tu sádru na těch jako strojně naházených příčkách, takže to dělali ručně. A to je možná to, co jsme se tam snažili zachovat, a to vlastně bych vyzdvihl takový to rozhraní toho moderního průmyslového stavitelství a toho ručního stavitelství, které má kořeny hluboko v tom 19. století. Děkuji. A paní Válková, zmiňte nějaký detail, který máte ráda třeba z těch novějších budov. Co se vám líbí, že se na nějaké budově objevilo? Vy jste nám ukazovala tu budovu v Amsterdamu, tak určitě máte ještě nějakou oblíbenou, kde je něco, co je pro vás specificky oblíbené. Já jsem se trošku bála toho dotazu, ale zkusím vypíchnout jednu budovu. Nevím, jestli si to uvědomujete, ale budova na Příkopech v Myslbek, která byla postavena vlastně v 90. letech, tak má neskutečné množství detailů, které jsou výtvarné umění a které bych řekla, že úplně zapadly. Je tam posuvná brána, která vlastně má být branou do Starého města z jedné strany, z druhé strany jsou hlavičky a teď mě prosím neberte za slovo, jestli jsou od Nepraše. Ale jako jsou to vlastně na fasádě takové, jakoby, myslím, že
myslím, že mosazné hlavy, které jsou prostě na některých těch bránách. Jsou to opravdu detaily, které jsou neskutečné. Někdo je vymyslel, někdo je tam instaloval. Často se na ně zapomíná v kontextu toho, vždyť je to jenom administrativní budova. Ale třeba těchto prvků najdete i na jiných budovách víc a zapomíná se na ně. Jana Válková, Marek Tichý, Ben Markel, Rethink Architecture. Tak. Já vám moc krát děkuju za to, že jste tady s náma byli. Záznam najdete samozřejmě na YouTube, na našem webu a taky na rethinkarchitecture.cz, kde pak najdete i ty další přednášky a kontext těch jednotlivých sérií, ve kterých se tady potkáváme a těch jednotlivých sezon, ve kterých Rethink Architecture pokračuje. Uvidíme se tady znovu v květnu. Takže děkuju moc krát za to, že jste tady byli a dobrou noc.